Tak dobré odpoledne všem. Vítám vás pro většinu z vás, myslím, Domovské ekonomicko-správní fakultě Masarykovy univerzity. V dnešní době, kdy pominula takové to první zděšení z války na Ukrajině, tak se objevují nejenom ty velmi aktuální a urgentní otázky, které jsme museli řešit od začátku, ale objevuje se mnohem více otázek týkajících se ekonomických souvislostí, tím, co se bude dít teď. Máme tady mnoho uprchlíků z Ukrajiny, jak se budou integrovat na trhu práce, co to znamená pro české pracovníky. Někteří jsou zděšení, bojí se, že nebudou mít práci. Naopak firmy se s tím potýkají zase úplně jinak. Jiný postoj k tomu mají společnosti, které investovaly v Rusku. Lidé se ptají na důsledky omezení exportu a importu z Ruska, jaký vlastně podíl vůbec na exportu Rusko pro Českou republiku má. Všechny tyto otázky právě teď vyvstávají, takže je ideální čas pro to sezvat si sem odborníky na slovo vzaté, které vám představím a kteří nám přiblíží tato témata. Budeme rádi, když budete diskutovat jak online, tak offline. Tímto vítám i všechny účastníky, kterých je opravdu mnoho i online. Neváhejte nám psát otázky do chatu, které budeme průběžně našim panelistům dávat. Není na co čekat, je mi ctí přivítat pana docenta Libora Žídka. Pana docenta Oldřicha Krpce. Vítám i docenta Petra Valoucha, doktora Petra Valoucha, ano, teď jsem ti dala, Petře. Vítám doktora Štěpána Mikulu, pana magistra Tadeáše Paulu. To už bylo titulu a můžeme jít Libore na věc. Já děkuji za pozvání. Myslím, že je jménem všech, kteří jsme tady byli, pozvaní. Měl bych ještě říct, že pan docent Krpec je z FSS, takže náš ekonomický rozměr je rozšířený o mezinárodně politické a vojenské souvislosti, protože pan docent to sleduje neustále, bych řekl, naprosto průběžně veškeré posuny vojsk. My jsme se domluvili, že každý z nás budeme mít na začátku nějaké krátké slovo v té oblasti, kterou nějak více sledujeme, a potom to necháme na vás. Takže v úvodních několika minutách bychom všichni měli něco říct, co nám přijde důležitý. A já bych možná začal od Petra, od strany, tak jestli bys něco... Tak to je velká čest, že můžu začít, takže děkuju. Moje jméno je už řečené Petr Valouch, mám stejně na fakultě problematikou hlavně podnikových financí, účetnictví a daní, takže samozřejmě pokud vás zajímá cokoliv z hlediska dopadů na daňový systém České republiky, války, která dneska probíhá, na možnosti našich podniků po válce se podílet na rekonstrukci zničené Ukrajiny, případně samozřejmě na nějaké možnosti investiční z hlediska našich podniků na Ukrajině, tak určitě. Kromě toho taky část své aktivity na fakultě věnuji proděkanování. Takže jsem případně schopen zodpovědět i otázky typu, co si myslíte, jaký dopad bude mít současná válka na Ukrajině třeba na náš školský systém, na to, jak integrovat naše ukrajinské kolegy a kolegyně do našeho vzdělávacího systému, ať už studenty nebo naše akademické pracovníky či učitele. Takže určitě se velice na tuhle debatu těším. Protože jsme si slíbili, že nebudeme dlouhý na úvod, tak moje poslední věta je, že jsem hrozně potěšen, že po zhruba 3 letech vidím na naší fakultě plnou učebnu, protože jestli nám poslední doba něco taky ukázala z hlediska covidové a válečné, takže už se ne vždycky podaří dneska naše učebny naplňovat. My jsme si zvykli strávit velmi dlouhý čas v našem online prostředí, ale já věřím, že to, že se tady vidíme zase po dlouhé době ve velkém počtu face to face, tak tu naši debatu posune někam jinam, než je to online setkávání se. Tak se těším. Ještě bych mohl jenom, tadyhle je několik volných míst na téhleté straně, jestli si chcete sednout, mě to tam přijde. A jinak moc děkuji za to zavření dveří, už jsem tak jako tam, jsem z toho trochu nervózní, takže moc děkuji.
Já si můžu zkusit. Tak, jak bylo řečeno, mé jméno je teda Špala a kvalifikoval jsem se tady do tohoto výběru ne díky svým nějakým titulům před či za, ale zejména kvůli tomu, že jsem měl příležitost na té Ukrajině být, respektive se Ukrajině prakticky, akademicky věnovat už asi od roku 2015, ale teďka nejaktuální jsem tam byl vlastně prvního dne toho konfliktu, vrátil jsem se před 14 dny, za 14 dní jsem se vracím. Co jsem tam dělal, to souvisí i s mojí odbornou tady snahou na veřejné ekonomie, což je zejména administrativa, fungování administrativy v konfliktech zasažených, ve státě zasažených konflikty, plus neziskový sektor, vzhledem k tomu, že tam jezdí v rámci malé neziskové organizace, tak i v těchto dvou oblastech, a třeba i v bezpečnostní, protože mám nějaký politologický background, tak v těchto z těch záležitostech se mě určitě můžete ptát, plus se vám pokusím odpovědět na nějakou tu realitu z místa, jo? Nečekejte, že vám budu říkat nějaký šílené věci, kolik mrtvých dětí jsem tam viděl, toho tak nejsem. Jsme tady od toho, abych spíš třeba zrcadlil některé pohledy zvenku právě tou mojí zkušeností zevnitř, takže snad vám vyhovím a tímto předám slovo. Děkuji. Tak já jsem Štěpán Mikula a věnuji se i normálně sezónní migraci a trhu práce. Takže to jsou prosím tě, myslím. Takže to jsou témata, ke kterým se můžu nějak vyjadřovat víc. Co se týče právě třeba toho trhu práce, kde všichni čekají nějaké odpovědi, nějaké predikce, co se doopravdy stane, ale dopředu musím avizovat, že pořád jsme prostě ve stádiu scénářů. Tak aspoň tady v tomhle rozměru vám můžu říct, co si vám dá. Tak, děkuji za slovo. My na katedře mezinárodních vztahů na Fakultě sociálních studií tady tímhletím doslova žijeme, samozřejmě. Považujeme to po ekonomické transformaci za druhou největší událost našich životů a kariér. Já jsem přemýšlel, jakým způsobem to tady uchopit a já tedy v 5 minutách neumím nikdy nic a teď jako se nebudu tady snažit o nějaký obsažný příspěvek, ale formuluji jednu tezi, která by mohla být kontroverzní a mohla by být zajímavá do diskuze, a to je, že Západ neselhal. Já jsem přesvědčený o tom, že silná stránka Západu je ekonomika blahobytu, která je kompletně legitimní. Zkoušel jsem to na své 8leté dceři, a když jsem se jí zeptal, co bych chtěla prostě od vlády v hospodářské oblasti, tak řekla by, že se chce mít dobře. To znamená, tohle je prostě můj indikátor legitimity. My dneska slyšíme, že jsme nějakým způsobem selhali. Že jsme selhali politicky, že jsme ustupovali, byli jsme měcí, málo jsme zbrojili a tak dále. Já jsem přesvědčený, že tomu tak ve skutečnosti není. Že v roce 2014 jsme drobně změnili náš směr i v oblasti třeba obranné politiky a obranného průmyslu. Uvalili jsme nějaké sankce na Ruskou federaci a už dneska vidíme jednoznačné výsledky. Jsem přesvědčený, že prakticky žádné sankce, které můžeme teď uvalit na Rusko, ani ty úplně extrémní, včetně plynu a nevím čeho dalšího, nemůžou zastavit ruskou válečnou mašinerii v tomto typu konfliktu, jaký teď na Ukrajině vede, z důvodu surovinové, potravinové soběstačnosti, dostatku studenoválečných zbraní, které je možné zkonzumovat. Na druhou stranu už ty sankce, které byly uvalené v roce 2014, vedly k tomu, že jejich obranný průmysl je překvapivě nevýkonný. Má obrovské mezery a není schopen generovat dostatečnou sílu a dostatečný potenciál pro válku se Západem. To znamená, že naše bezpečnostní politika, pokud byla schopna vygenerovat 2,5krát více tanků pro západní válčiště a stejně tak 2,5krát více letadel pro západní válčiště, tak vlastně garantuje dostatek bezpečí pro Severoatlantickou alianci a pro Evropu. A to jsem mluvil teď o evropských zdrojích, ne o amerických. Pouze Evropa. Pouze Evropa sama. Malou korekci 2014 a sankcema na Rusko vytvořila obrovské nůžky ve schopnostech vést moderní válku. To samozřejmě nestačí k tomu, aby jsme zabránili tomu, co se děje teď na Ukrajině, ale je otázka prostě, kolik více tanků a BVPček a letadel v Evropské unii by zabránilo tady takovémuto vývoji.
kolik by zabránilo tomu, že někdo nás straší jadernýma zbraněma. A jestli tohle je cesta, ve které jsme dobří a ve které můžeme soutěžit s ruským odhodláním. Na druhou stranu, Rusko už teď dosáhlo spektakulárního neúspěchu. Na strategické úrovni už se nemůže stát nic jiného, než že to skončí hrozivou prohrou, která podváže schopnost Ruska generovat nějaký vojenský potenciál, která z něho dělá čím dál více do budoucna ekonomiku závislou prostě na Číně, která ukazuje, v přímém přenosu nám ukazuje, jak využití vojenské síly je naprosto špatný nástroj a špatná strategie k tomu dosáhnout nějakých svých politických cílů. Na druhou stranu samozřejmě přihlížíme taky jako obrovskému a pro mě teda v tomhle rozsahu rozhodně nečekanému jako vývoji, která je lidská tragédie a stojí to prostě strašně moc a bude to stát strašně moc do budoucna. Ale já rozhodně si nemyslím, že tady tohle, co dneska vidíme, je důkaz toho, že Západ je naivní, hloupý, neschopný, že dělal věci špatně a že dneska není schopen na to adekvátně reagovat. Děkuju. Já jsem teda myslel, že představení bude spíše takového jako oldovského typu, než jak vy jste prezentovali, ale je to samozřejmě na vás. Já jsem tady za ty vnější vztahy s Ruskem a to, co už tak Silva naznačovala, nebo řeknu to jinak, zeptal jsem se ve své seminární skupině, jaké je velké procento našich exportů do Ruska a byl jsem vyděšený, protože 2 studenti říkali, že 20. Byl jsem hodně vyděšený, musím říct, jo, takže to správné číslo je 2%. 2% našich exportů jde do Ruska, myslím si, že to je to, co by tady mělo jasně zaznít. Nebo vy to asi víte všichni, ale mám pocit, že to je něco, co by mělo jako obecně zaznívat ohledně toho, jak moc jako špatný to je. Takže samozřejmě pro nějaké firmy to špatné bude, ale pro tu ekonomiku jako celek to tak není. Takže tady ty volání, které tady byly od třeba bývalého prezidenta o diverzifikaci nebo o tom, že máme exportovat do Ruska, které tady zaznívá vlastně od celé transformace, musím říct, když to tady už zaznělo, tak to tady bylo celou dobu o tohledně to, že jsme opustili ruské trhy a že to je špatné a tak a nikdo nějak nemluvil o tom, že ty ruské trhy neplatily a že jsou hrozně riskantní. Tak myslím si, že ukazuje jako dobrá orientace směrem na západní trhy pro nás. To je jedna věc. Druhá věc, která myslím, že moc nezaznívá, je to, že Rusko vlastně tu obchodní politiku neustále využívalo ke svým zájmům. A to hodně takovým jako drastickým způsobem ve smyslu toho, že Gruzie zlobí, no tak najednou jako nesplňuje hygienické standardy gruzínský koňák, jo, anebo moldavský víno, nebo něco z Pobaltí. A tohle to bylo jakoby trvalé vlastně, podle mě, neustálá ruská strategie, o kterým mám moc, že se tady moc nepsalo, ale na druhou stranu všechny ty firmy, které tam investovaly, všechny ty firmy, které tam exportovaly, by si měly být dobře vědomi toho, že jestli tam jsou velký výnosy, což pravděpodobně byly ve srovnání s tím, jaký výnosy byly tady na tvrdých západních trzích, takže tam jsou adekvátně tomu prostě mnohem větší rizika, než jaký byly tady. Tak to by bylo tak za mě všechno. Já nevím, jestli kolegové teďka nechtějí něco říct věcnějšího taky, jakože mně by to přišlo. Pane? Teďka je to obráceně. Takže to naspět, no co se dá dělat. Tak já si úplně nemůžu říct na své pozice nic o tom, co se děje právě teď na Ukrajině, ale to, co mě trápí nejvíce, je to, co se stane tady. Protože to, co teďka zažíváme, si musíme dát nějaké souvislosti třeba s tím, co se dělo v roce 2015, kdy se minimálně asi evropsky řešilo, jakým způsobem proběhne integrace uprchlíků ze Sýrie v Německu. Tam jich přišlo za roky 2015, 2016 to asi 1,5 milionu. A s tím, že Německo má zhruba nějak přes 80 milionů obyvatel. A když to přepočítáte na relativní čísla, tak tam už teďka jsme. Už teďka máme prostě o 3% větší populaci. Nicméně tady tenhle příliv je samozřejmě obrovský. Dává to, jako testuje to kapacitu
a schopnost se přizpůsobit vlastně všech státních úřadů, který v jejich gesci se tady tohle nachází. Ale pořád nejsme jakoby země, která čelí největšímu přílivu. Když se tady podívám do nějaké zprávy Světové banky, tak ukazují, že třeba pro Polsko je to teďka přes 5%, jo, což je ještě podstatně víc. To znamená, tady tohle představuje obrovský test pro kapacity státních institucí a zároveň i výzvu pro to, jak vlastně co udělat, aby se tady tenhle v podstatě kalamitní stav, který jde nad rámec jakýchkoliv běžných kapacit nějakým způsobem zvládl. Tak já zkusím říct něco, co asi jako kdyby ze své pozice je pro mě důležité, a to je ta situace, která tam teďka je z nějakého strategického nebo ekonomického pohledu. Je důležité se, můžete na to pak případně si navázat, ale nějakými dotazy, ale je důležité teďka sledovat, co se bude dít v nejbližší budoucnosti, protože vlastně došlo k zastavení té severní fronty, nebo ta se teďka přeskupuje a pohybuje se směrem na východ, což nejde ani tak o ty vojenské detaily, ale jde o to, co to bude znamenat v kontextu toho, že třeba to ruské vedení se bude snažit prezentovat 9. květnu nějaký úspěch, jo? Takže teď se očekává v nejbližší budoucnosti to, že se obnoví, a už se to děje, jo? Ale že se jako skutečně intenzivně obnoví boje na té východní frontě a bude se držet ten mír. A to, proč to říkám, je vlastně ten důvod, že bude extrémně důležité sledovat, jak Západ bude podporovat, anebo jakým způsobem se k tomu bude stavět v momentě, kdy například Rusko nabídne, nebo se zastaví se nějaké bojové aktivity a Rusko přijde s nějakou nabídkou nějakých třeba mírových jednání. Jo? Protože nebo nějakých jakýchkoliv jednání, nebo přestane být absolutně odmítavý postoj, protože to může být další jakoby tah a i ta ukrajinská společnost, veřejnost třeba trošku vzdělaná se toho bojí, protože to je situace, kdy najednou západní země můžou začít tlačit na ukrajinské vedení, ale pojďme se teda domluvit nějak, jo, už skončili jsme válku, nebo chceme skončit válku, skončili jsme jako intenzivní část, pojďme hledat nějakou cestu ven. A v tu chvíli bude ukrajinské vedení extrémně těžké situaci, protože, jak se říká, na 2 Ukrajince 3 hetmani, jo, jako 3 nějací velitele, to je prostě, jak v Česku se třeba říká, na 2 Čechy 3 názory, tak Rusko podle mě bude sázet na to, že se ti Ukrajinci mezi sebou budou mít tendenci rozhádat, jo, protože jedni budou říkat ne, vyhrajeme do úplného konce, jedni budou říkat, no ale musíme najít nějaký kompromis. Stěží se nám podaří to dobít skutečně do stavu roku 2013, jo, nebo to je velmi, to se asi budeme bavit, jaké jsou scénáře. Ale tohle je podle mě jako extrémně důležitý moment, sledovat to, jak, jestli dojde k tomu, že Západ začne hledat nebo naléhat na Ukrajinu hledání kompromisu, jo, ta Ukrajina třeba nebude souhlasit, protože ten prezident si nemůže dovolit mít jako slabé řeči, to taky vysvětluje některé jako velmi silné, až bych řekl, jako silácké řeči, jo, vy nám nedáte ty letadla, vy nám nedáte toto, přijďte si sem a tak dále. To je prostě jako spíš takový PR moment dovnitř, kde on si nemůže dovolit říct, no tak pojďme si domluvit realisticky, víme, že to nedopadne asi jako celé 2013, jo, pokud se nestane něco šíleného, nějaký zázrak, jo. Tak tohle je podle mě extrémně důležitý moment nasledování, jestli Západ politicky, ekonomicky, vojensky bude stále podporovat Ukrajinu, řekněme, za všech okolností a hodně dlouhou dobu, a jestli se Ukrajina nebo ukrajinské vedení nezačne hádat mezi sebou, protože už nějaké náznaky v tomhle směru byly, a to je zase moment, na který podle mě čeká to ruské vedení, že v tom moment bude zase zranitelnější. Jo? To znamená, že v tomhle ohledu si myslím, že to bude velmi zajímavá věc na sledování a nechte se zmást nějakými prostě jednoduchými mediálními výroky, že ten měl silácké řeči. Ti se chtějí setkat. Vždycky je zatím potřeba číst určitou jako složitější hru a o tom se třeba můžeme popovídat v rámci nějakých vašich detailních dotazů.
Ta dnešní debata se jmenuje ekonomické souvislosti války na Ukrajině, tak já myslím, že některých ekonomických souvislostí jste si už všimli, když jste přijeli k benzince. Jsme poprvé v historii viděli čísla začínající 5, teďka 4, ještě 2 roky zpátky jsme začínali 2. Ještě před rokem jsme kupovali mouku za 9,90, jsme mi na Living Day kupovali za 19,90, aby jsme mohli upéct něco jako přispět Ukrajině. Na což samozřejmě teďka budou nuceni reagovat i vlády jednotlivých států třeba tím, že budou se snažit nějak selektivně podporovat třeba nejvíce postižená odvětví, jako je například odvětví dopravy a podobně. V České republice už to tak trošku začíná fungovat. Když se podíváte na aktuální opatření vlády, co chystá nebo nechystá, už nám trošku vlastně zasahuje do toho daňového systému, především tím, že jaksi umožňuje nějaké daňové úlevy podnikatelům, případně osobám, kteří jsou z hlediska té struktury vlastně cen nejvíce postiženy, jako jsou přepravní společnosti, podnikatelé, kteří jako velmi často jezdí automobily a podobně. Takže máme třeba aktuálně odpuštěno povinnost platit zálohy na silniční daň, jestli jste zaznamenali, že máme navrženou novelu zákona o spotřebních daních, která dočasně chce snížit spotřební daň na benzín na 50. Asi jste si všimli toho, že novelizujeme zákon o daních z příjmů, který třeba poprvé v historii umožní jako odčítatelnou položku od základu daně dar, který není vysloveně humanitární, ale umožní třeba takové dary na podporu Ukrajiny ve smyslu účastníků, což doposud nikdy samozřejmě nebylo, protože samozřejmě smyslem těch let bylo skutečně podporovat ty dobré věci. A teďka vlastně poprvé v historii jsme se přistihli, že chceme podporovat i válečné úsilí jedné ze stran tím, že našim podnikatelům a osobám umožňuje třeba odečíst od základu daně nějaké takové dary, což samozřejmě je věc, která určitě v tom vymocení bude hrát roli. Když bychom potom chtěli diskutovat o nějakých krátkodobých a dlouhodobých dopadech na daňové systémy, tak bohužel si musíme přiznat, že jsme trošku zaspali. Když jsme tady měli dlouhé roky prosperity, jsme měli čas vytvořit vlastně těch veřejných financí nějaký polštář na krizové období a ten jsme prostě promeškali. Teď by se nám nějaké rezervy hodily, protože budeme potřebovat profinancovat zvýšení příjmů uprchlíků, hledáme tady na vysokých školách dodatečné zdroje na naše ukrajinské kolegy a studenty a kolegové, kteří mohou trošku něco být, tak vědí, jak je to těžké dneska takové peníze získat. Přitom si takové věci samozřejmě v čase prosperity mají připravovat na časy krizové a toho jsme bohužel nedosáhli. Takže toť za mě jako úvod a teď už se především budu těšit. Tak já bych moc poděkoval, že jste všichni se nějak vyjádřili po mém drobném nátlaku i věcně. A teďka už je to opravdu na vás, na těch, jaké dotazy na nás máte, nějakou rámcovou expertizu jste teďka slyšeli. Ja by som teda možno začal otázkou, ja by som začal otázkou, ktorá bude asi viac politická ako ekonomická, aj keď samozrejme tie témy sa veľakrát prelíhajú. A bude to hlavne v spojitosti s regionálnou pozíciou Číny a ako túto situáciu môže ovplyvniť, alebo teda ako táto situácia môže ovplyvniť jej snahu o dlhodobú snahu o dosiahnutie regionálnej hegemónie. Možno, že sa naskytá tá paralela s medzivojnovým Japonskom, ktoré v podstate využilo situáciu veľkej hospodárskej krízy a takisto prvej svetovej vojny, keď začala svoju snahu o dosiahnutie regionálnej hegemónie. A teda mňa by zaujímalo, že a teda tá paralela je aspoň teda v covidovej kríze a samozrejme vo vojne na Ukrajine. Tak možno by ma zaujímal váš názor na túto vec. Okay. Děkujeme, tak já myslím, že to na to bylo, jestli někdo se může něco rád se tady jako řeknu svůj názor tady na toto. Tak, Čína samozřejmě jako má celou řadu ambicí, jo, to je jasné, nejenom regionální mocnost,
Tam si ostatně nevede v posledních letech nějak zvlášť jako skvěle. Jo? Někde ten Zenit byl rok 2016, kdy jsme jako všichni vnímali, že ten čínský kapitál prostě bude obrovským stimulem pro rozvoj a ještě spousta zemí byla ochotná pracovat s tou tezí, že Čína je třetí model, ani socialismus, ani kapitalismus, ale nějaký příspěvek lidstvu v oblasti jako nového rozvojového modelu. Následně všude v střední Evropě, v jihovýchodní Asii, prostě leckde, v Německu, tak došlo k vystřízlivění. A na jedné straně oni ukázali překvapivě malou jako třeba manažerskou schopnost a konkurenceschopnost toho svého modelu, pokud vyjede mimo hranice Číny. Na straně druhé si ty státy uvědomovaly obrovské politické a bezpečnostní rizika, které s tím jsou spojené. Přestože já nepovažuji Čínu za primárně expanzionistickou zemi jako v oblasti politické a vojenské. A oni explicitně začali soutěžit se Západem a teda konkrétně se Spojenými státy, protože sdílejí tu ruskou perspektivu, že Evropa není dostatečně jako zajímavý aktér, jako v nějakých těch bilaterálních vztazích. Že budou soutěžit s tou hegemonii. Teď Čína, podle mě, když se budeme bavit konkrétně o té ukrajinské krizi, tak lavíruje. Na jedné straně má strategické cementované partnerství prostě s Ruskem, ze kterého v poslední době mohla těžit jako suroviny samozřejmě, ale ta infrastruktura třeba není tak vyvinutá jako na západ. Takže do nějaké míry. A určitě ve vojenské spolupráci, protože tam se v tom úplně super high-tech jako vojenském průmyslu se ukazuje, že Čína stále ještě nedorostla třeba k tomu, aby byla schopna vyrábět motory pro špičková proudová letadla a podobné věci. A i v námořnictvu se je třeba ještě učit v raketovém vojsku a tak dále. Takže tady tuhle tu vojenskou spolupráci. Na druhou stranu samozřejmě všichni víme, že už je to sofistikovaná technologicky jako významná síla a tak dále, tak ta spolupráce na druhou stranu je jako zjevná. Teď lavíruje. Čína, určitě se k tomu postaví pragmaticky. V tuto chvíli to vypadá, že to Rusko prostě strategicky prohraje, teď myslím vojensky strategicky, a že tady tenhle ten okamžik povede prostě k tomu, že se bude sesouvat na úroveň zemí jako je Indie nebo Turecko prostě svým strategickým jako mezinárodním potenciálem. A Čína určitě nebude chtít se jako komitnout na straně lůzra. To určitě neudělá. Já, když bych si měl tipnout, tak bych si myslel, nebo jako můj názor je, že ta západní politika by měla být netlačit na země, jako je Čína nebo Indie, aby šli prostě do nějakých jako krvavých sankcí a ohrožovali svoji vlastní ekonomiku. Naopak říct si, to, co děláme my, je úplně dostatečné k těm dlouhodobým strategickým cílům a nechat jim prostor, který ukáže dobrou vůli a ukáže, že je možné pragmaticky spolupracovat se Západem a že to není třeba vidět vždycky jenom tou perspektivou té ideologie. Čína na základě signálu, které my nějakým způsobem čteme, je vyděšená z toho, že se tam sestřelila Su-35, což oni považovali za top of the art letadlo, že tam se ztrácí prostě P-90, což by považovali za super tank. Že se ukazuje, že ten vojenský průmysl Ruska vlastně není schopen konkurovat o generaci mladším, to je pravda, ale v podstatě jednoduchým protitankovým a protiletadlovým prostředkům. A to se jim nelíbí vůbec tady tohleto. No a pak je tam ještě jeden moment. Tady se ukazuje, jak strašně drahé, já už jsem na to narazil, nebo jak strašně drahé a komplikované je dosáhnout vlastních politických a strategických cílů čistě vojenskými prostředky. A když vidí, co se teď děje s ruskou armádou, když Ukrajina je v obraně a Rusko je v útoku, to je třeba říct. Jo? Nevíme, co bude, až se to obrátí a bude to naopak. Já jsem skeptický vůči tomu, co je schopna Ukrajina na zemi vybojovat, pokud by přešla jako do ofenzivy. Ale když vidí, jak je to problematické, tak já si spíš myslím, že tohleto Tajvanu dlouhodobě pomůže, než že by mu to tady nějakým způsobem škodilo. Protože to ukazuje cestu prostě. Jo? Proti lodní střely, drony, jako protiraketové prostředky a potom jako představa, že někdo
po této zkušenosti útoku na Kyjev bude chtít dělat obojživelnou operaci na Tajvan proti ekonomice středně velké, která se na to připravuje od prvního dne své existence, s úplně jinýma elitama, s úplně jinak agentama prolezlou jako generalitou. Jo, tak tohle spíš si myslím, že to těm silovým řešením, jako, že to snižuje pravděpodobnost silového řešení než civilního. Chcete se někdo k tomu nějak vyjádřit? Tak jestli ne, tak asi je čas na nějakou další otázku. Mě by spíš zajímalo. Mě by spíš zajímalo, jak by nějaký vámi předpokládaný scénář, kdyby konce tohohle z toho konfliktu, protože Rusko neodejde z Ukrajiny, aniž by deklarovalo nějaké malé vítězství. A Ukrajina dala najevo, že se nechce vzdát té své územní celistvosti a že by ideálně by se tam jako vrátili, tak jak jste řekl. Což znamená, jako, jak to skončí? Skončí to nějakou zákupovou válkou, která tam bude trvat tak nějak od 2014 vlastně tam nějakým způsobem trvala, ale nebavilo se lidí. A nebo jak si myslíte, že to můžeš Když jsem pochopil, tak ten dotaz... Jo, je na to. Já jsem ten dotaz připravil. Tak zapůjčím kolegům toto symbolizovat křišťálovou kouli. Tak, jo. Takže samozřejmě, je několik scénářů. Budu vám odpovídat z pozice člověka, který do poslední chvíle si myslel, byť na Ukrajinu jezdí prostě 7 let, problematikou se zabývá, psal jsem o tom různé věci, je to moje téma. Do poslední chvíle jsem si nemyslel, že se to zvrhne tímhle způsobem. Co to nedává moc velký strategický smysl z racionálního pohledu vedení války. Jo? To, jak se ta situace bude odvíjet teď, co jsem říkal na začátku, že pravděpodobně bude tlak z východu. Jo? To se tak tušilo, že se to stane, že to tak bude, ale celá ta severní fronta, Charkov, Kyjev, jo? To jsou úplně jako těžko vysvětlitelné momenty. V roce 2014 je fakt možné, že Ukrajinci nebo část Ukrajinců by v tom Charkově nějakou formu těch ruských vojsk klidně vítala. Jo? To je můj dojem. Ale to je úplně jako nastavení mindsetu 2014 do roku 2022 a to prostě nezapůjlo. Ale z vaší otázce. Samozřejmě prostě i scénář úplného vítězství. Jo? Musíme si definovat, co to vlastně jako je úplné vítězství. Jo? Rozvrácené státy nebo s konfliktem ovlivněné nebo selhávající státy mají i v rámci jako akademické teorie tam různé kvalifikační kritéria, ale jedno z nich, 2 z nich jsou špatný soused a landlock, jako nepřístup k moři, což je situace, ve které Ukrajina je teďka úplně maximální. Rusko aplikuje spíš třeba na africké země, ale tady to klidně použít, jo, plus x dalších kritérií. To znamená, i kdybychom se zbavili té ruské okupace a i kdyby Rusko přestalo být špatným sousedem, což je úplně sci-fi, jo, tak tam, kdyby často se to srovnává s druhou světovou válkou. Jo? Skončila druhá světová válka a Německo se vlastně během 10-15 let dostalo západní dál, než jaký ekonomicky se rozvinulo líp do většího rozkvětu, než bylo před válkou. Ale tam jde o ten zlomový moment, kdy prostě se řekne, teď skončila válka, jeden aktér je absolutně poražen, přestal existovat, jo? A v tu chvíli se dá něco začít jako tvořit. Jo? Do toho stalemate, do toho stavu, kdy obě dvě strany už ví, že ztratili víc, že už nemůžou získat ani to, s čím začínali, a že už je to bolí, to krváctví, zamnožit, to je ještě daleko. Obě dvě strany si myslí, že to můžou kompletně vyhrát. Rusko si myslí, že ještě, a má realisticky to je klidně možný, že Rusko ještě tu ukrajinskou stranu přejede, jo? Pak nějak ty desítky tisíc mrtvých válečných zločiny pojmenuje jinak, překreslí to a bude se tvářit, že vyhrálo. Ukrajina si myslí, že může vyhrát. Tam je to osobní jako zkušenost, ta morálka vítězná je úplně jako strhující, jo, až trošku zase iracionálně, a to potřebujete, když potřebujete válčit. Když si taky myslí, že to vyhrajou, dobijou a ještě prostě získají Krym a zpátky ty Doněcko-Luhanskou lidovou republiku, minimálně. Jo. Takže jsme hrozně daleko od toho momentu a na to, aby se dal ten scénář, ten ideální, jo, tak bychom potřebovali, aby prostě Rusko přestalo být špatným sousedem. Jo.
To znamená, že a to i kdyby si stáhli teďka, kdyby vypařili se všichni ruští vojáci, tak furt je to dřímající problém, který se může jednou v periodě, jednou za 10 let, jo, nebo jednou za 8 let vrátit silnější, slabší, to se uvidí. Nicméně, co je teda podle mě nejpravděpodobnější scénář, je to, že ten konflikt teďka přečká tu fázi, řekněme do toho 9. května, to jsou typy, jo, může to se být dál blíž, jo, přečká ten velký nastupení, ten útok ofenzivu z východu a z jihu, řekněme. Samozřejmě můžu znovu přijít ze severu, ale už by to nedávalo úplně takový smysl. Kdy prostě tam se ta fronta někde zastaví. Jo? Rusko by si hrozně přálo, nebo já nechci generalizovat Rusko je mnoho čestných lidí, kteří jsou proti tomu konfliktu, jo? Ale budeme říkat, prostě to vedení Ruska by hrozně chtělo, alespoň zarovnat Doněckou a Luhanskou oblast, nikoliv ta teritoria ovládaná, takže řekněme Donbas, částečně Dněpropetrovská oblast, Dněpro, Záporoží, si myslím, že do toho se už nebudou pouštět a budou si chtít udržet to, co mají na jihu. Otázka, jestli Cherson jo nebo ne. Kdyby jo, tak super, kdyby ne, tak ho budou držet si aspoň pěší cestu na Krym. V tuhle chvíli, kdyby se jim tohle podařilo zarovnat, tak můžou říct, tohle je naše veliké vítězství, takhle jsme to chtěli od začátku. Což samozřejmě není pravda. Jo? Protože tam skutečně umřelo 20-30 tisíc jejich vlastních vojáků, o ukrajinských ztrátách nemluvě. Ale to si myslím, že je jeden z nejpravděpodobnějších scénářů, kdy si i Ukrajina bude muset uvědomit, že jako dál, že nic moc lepšího, než to fronta mezi Doněckem a Dněprem, že už nic moc lepšího nečeká, a kdy najednou začnou racionální hráči říkat, ale pojďme se domluvit, protože pokud tady ještě, jak jsem naznačoval, pokud si takhle rozhádáme ještě západní podporu, tak Rusko může čekat rok, 2, 3, 8, oni to umí, a pak z malomocné Ukrajiny si vzít, co budou chtít. Jo. Myslím si, že tam bude ten zlomový moment, kdy jestli to ta ukrajinská společnost ustojí, jo, anebo nějaký rozumný kompromis, jo, jiný než kompletní vítězství, anebo ne. To samozřejmě uvidíme, protože sice teďka vnímáme Ukrajinu jako demokratickou, jako kontrastně demokratickou společnost oproti Rusku barbarskému, jo, ale je to taky jako hodně vykontrastovaný pohled. Jo. Ta ukrajinská demokracie, ona taky je hodně jako batolící se spíš po 4 než po 2, jo, ani neklopítající. Protože kdo byl Zelenský? Zelenský je teďka bez pochyby hrdina, je to prostě borec, který kdyby na ty starší odletěl, tak se vůbec nebavíme o ukrajinské válce a rozpravě, že první se bavíme prostě o jenom invazi, která byla jako úspěšná. On má kolem sebe jako geniální PR tým odborníků, kteří umí dělat kampaně, který má právě z volební kampaně, kterou vyhrál ne tím, že by sliboval to, co může splnit, ale je to typický produkt, odkoukal to, co se stalo třeba i v České republice a v jiných zemích. Prostě ten populistický model, slíbíme všem všechno, budeme mít zajímavého lídra, jo, a lidi nás zvolí. Jo, proti tomu ten hlavní konkurent zvolil takový konzervativní, ochrana, tadada. No prostě Zelenský byl populista, jo, a vyhrál ty volby kvůli skvělé marketingové kampani, jo. A teď shodou okolností, nikdo neví proč, možná chytl nějaký histrionský záchvat a vžil se do role a sláva bohu za to, jo. A prostě on využívá tu skvělou kampaň i v tom válčení. Ty skvělé fotky, ty šílený, děsivý, prostě tu reportáž, kterou vidíte každý den, každou minutu, sekundu, prostě jste šokovaní. Je úplně geniálně připravená, něco mezi zpravodajstvím a válečnou propagandou, protože tomu Rusko se zmohlo jenom na to jo. Ale jako, ano, jo, dovnitř trošku jiné. Ale je hrozně důležitý, a zase se vracíme, předám slovo, důležitý bude to, jestli se Ukrajina zvládne nerozhádat a přijmout v tu chvíli výhodné, byť kompromisní řešení, které ale bude určitě horší, než jak to bylo 23. února, anebo 2022, anebo někdy na začátku roku 2014. Vždycky to bude jako kdyby horší. A předávám slovo, kdo chce se to uvědomit. Jak jsem viděl, tady má ty poznámky, tak on se k tomu chce vyjádřit. Takže... Tak, jako samozřejmě tohle je otázka, kterou si klademe všichni, jaké jsou vlastně ty scénáře. Já jako vlastně navážu tady na to, co tu zaznělo, je z mého pohledu, nebo tak, jak to vidíme u nás, tak teď skutečně se pracuje s tím termínem toho dne vítězství, toho 9. května, kde Rusko teda musí odprezentovat nějaký úspěch. Ale
existují teda jako ještě i další možnosti. Za prvé, já bych řekl, že ty síly, které selhaly na tom severu, nebudou připraveny dostatečně rychle k tomu, aby mohly zahájit pořádnou ofenzivu. Zároveň je to nejhorší klimatické období teď. Jo? Kombinace prostě bláta a potom to, čemu říkají oni zelená vlna, že se obrazí veškeré keře a stromy a prostě tento prostředí pro obranu bude ještě mnohem lepší, než jaké je teď. Nikdo v tuhletu, žádný důstojník, rozumný, jako teď rozumný, když se bavíme jenom o té vojenské strategii, tak by nevedl ten útok prostě na přelomu dubna a května. Pochopitelně ta logika, nebo to, co oni vyhlásili, že skutečný cíl té operace je omezit obrany schopnost Ukrajiny, a to se jakože povedlo, jo, což je prostě absurdní. A teď teda budou zarovnávat ty lidové republiky do teritoria těch oblastí. Tak tam vzniknul Slaviansk, Krematorsk, Severodoněck jako opravdu výběžek, který potom úplně volá, jako aby byl uříznut, a tohle by mohlo být považováno za osvobození těch dvou lidových republik. A myslím si, že na základě těch informací, co máme, Rusko nemá sílu, aby tady tohleto dokázalo. Že oni by si na tom znova vylámali zuby. To by musel tomu vrchnímu velitelství někdo systematicky lhát a vytvářet tam nějaká psychóza, protože to si neumím představit. Já si v tuto chvíli neumím představit, že jejich síly jsou dostatečné, aby takto opevněné a takto připravené pozice, které jsou narvané tou protitankovou a protivrtulníkovou a částečně protiletadlovou technikou, že by se dokázali smést a že by tady tohleto dokázali vyhladit. Na druhou stranu ale, jako, toto si myslím, že je teď aktuální stav. Na druhou stranu skutečně je obtížné si představit, jak obrovsky efektivní by Ukrajina musela být v protiútoku, aby dokázala to smazat zpátky na ten 24. únor. Což by bylo, a Zelenský tohleto jasně řekl, toto by bylo vítězství. Tohle on považuje za vítězství. Ztracený Krym, o tom už se bude jenom nějak jako formálně diskutovat, oni neuznají nikdy samozřejmě, že toto je součást Ruska, není to součást Ukrajiny, ale to je ztracené a teď prostě rozpůlit zase, nebo to byla třetina území, ale včetně těch dvou velkých měst, tu Doněckou a Luhanskou oblast. Že to by bylo vítězství pro Ukrajinu. Já si skoro neumím představit, jak by toto mohl interpretovat trošičku důvěryhodně jako Putin, jako vítězství Ruska. To si skoro neumím představit. Takže se tomu pokusí zabránit. Teď ta hlavní otázka, která stojí před tím Ruskem jako takovým, i když my to tak nechceme vidět, je, jestli oni přejdou na opravdu plnohodnotnou válku, protože zatím skutečně válčí pouze se svýma jakože profesionálníma jednotkama a potom jako těma odvedencema v rámci toho normálního cyklu. Ale oni neudělali mobilizaci, oni nepřešli na stanné právo, oni nepřešli na válečnou ekonomiku jako úplně. My je těma sankcemi k tomu postrkujeme, ale oni nepřešli, oni to neudělali. A ty lidi z toho roku 2014, ty Girkinové a ostatní, ti vůdcové, jako v tom Luhansku a Doněcku, oni hulákají na plných plic. Prostě vy ignorujete skutečné potřeby ruského národa na Ukrajině. Vy prostě se zpronevěřujete svému historickému úkolu. Teď proti nám stojí celý Západ a to je cesta pro Putina ven z toho. Interpretovat, a on to dělá samozřejmě, interpretovat, my jsme právě teď nedostali přes hubu od Ukrajiny, ale my na Ukrajině bojujeme s celým sjednoceným Západem. A tady už to potom jako zní zase jinak, uhrát nějakou remízu, už není prostě prohra, ale jako pro ty lidi, co tomu rozumí, to samozřejmě je strašný neúspěch. Teď oni stojí před tím historickým momentem, kdy můžou říct, toto je další druhá světová válka, toto je vlastenecká válka a tady do toho půjdeme prostě plnýma zdrojema Ruska. Myslím si, že se ty elity bojí, že by to vedlo k politické změně a já bych si to strašně přál. Na druhou stranu ta poptávka je prostě úplně jednoznačná, a aby to brali vážně ten konflikt, jako ten prostě jako biblický střet. A ještě tam jeden aspekt, a to jsou zbraně hromadného ničení samozřejmě. My na západě, já to považuji za jako nevkusnou diskuzi. Ale to se mění. S tím neúspěchem, kdy jako včera jsme slyšeli výzvu separatistů k tomu, aby Rusko použilo chemické zbraně v Mariupolu. Tam je
zahnaná skupina několika set, možná jako vyšších stovek, možná prostě tisíce nebo 1500 bojeschopných mužů do jedné fabriky, do Azovstalu, kterou už skoro jako by nestojí za to dobývat a mnohem jednodušší je tam navalit nějaké chemické zbraně. Tam nemusou žádní civilisti, ti přece dávno odešli, 100krát Rusové řekli, že prostě mají odejít, takže tam už jsou pouze kombatanti a legitimní cíle. Teď je to prostě mimo civilní infrastrukturu, tady se bavíme o fabrice, ve které není nikdo jiný než vojáci, kteří jsou připraveni bojovat do posledního muže. Nikdo z nich stejně v podstatě nepřežije, to by jako ti radikálové na jedné i druhé straně prostě to ani neočekávají. Takže tady prostě úplně, a jako ta spekulace už byla včera večer, že použijí chemické zbraně a teď je otázka, nakolik Evropa a Západ je připravena přihlížet tomu, že tam někdo dokáže, že je opravdu schopen a připraven použít chemickou zbraň. No a pak tam je ještě jedno trumfové ESO. Já bych nečekal před pár týdny, že se o tom vůbec budeme bavit, jako reálné možnosti, ale to je použití taktické jaderné zbraně prostě na nějaké uskupení vojenských sil. Jo, tohle je, jako já bych řekl, že ne, jo, že to nestane. Jo, ale bych si taky nemyslel, že někdo může pokusit se zaútočit na Kyjev. Ale dovedu si v šílených nočních můrách představit, že někdo řekne tady tohle skupení plavidel na to v Baltu a my ukážeme Bůh prostě, že jsme schopni vypařit. A pak bych chtěl vidět tu svoji dceru, jak řekne, ne, pojďme bojovat za územní celistvost Ukrajiny v hranicích 24. února. Jo? Když prostě tady chráníme každou mořskou chalupu a teď by tam prostě někdo jako udělal něco takového. To si skoro, takže ty možnosti jako kdyby jsou, ale začínají být tedy jako opravdu hraniční. Děkuju. Na ekonomické dopady na Česko. To je na úvod zaznělo, že ten příliv uprchlíků, který máme nějakých 300 000, představuje obrovský tlak na veškeré státní instituce. Co to konkrétně přinese třeba českému zdravotnictví? Já se teďka neptám na to, jestli je na to zdravotnictví připravené, protože jako rozhodně není to bezprecedentní situace. Co nás čeká ve zdravotnictví? Co nám to přinese a dá se s tím něco dělat institucionálně? Děkuju. Tak se obávám, že není úplně žádný velký odborník na zdravotnictví zrovna. Ale myslím si, že to je jako... Asi bych s vámi nesouhlasil úplně v tom, že to zdravotnictví jako takový prostě nějaký... Že ten problém může být tak velký, jak asi trošku naznačujete. Bude to asi odviset od toho, v jakém konkrétním segmentu. Dokážu si představit, že bude prostě jako strašlivě nedostatková, nevím co, taková péče prostě praktických lékařů a tady prostě zubařů a věci, co jsou už teďka jakoby nedostatkový. Na druhou stranu zase třeba mám úplně velký strach o nemocniční péči, protože máme za sebou covid, který prostě ukázal, že i přes nejrůznější redukce prostě lůžek a podobně, tak pro, řekněme, stav míru české zdravotnictví je pořád docela dost předimenzované, což se teďka může znovu hodit. Jo. Co se týče těch ostatních segmentů, tak tam asi platí podobná věc jako třeba u školství, že víme, že prostě ty kapacity nejsou dostatečné a je potřeba nějak jako rychle škálovat. A jeden ze způsobů, jak to udělat, je prostě využít kvalifikace těch prostě přicházejících uprchlíků. A tam, kde je to možné, prostě být jenom trochu, tak nějak jako být flexibilní a umožnit jim vykonávat to, co umí, no? Což může být to, že to můžou být prostě zrovna třeba lékaři a zdravotní sestry. Děkuji. Ja by som mal teda otázku na medzinárodné vzťahy, lebo teraz vidíme nejak taký väčší switch tých názorov, či už vidíme, že Švédsko, Fínsko by chcelo vstúpiť do NATO. Vidíme, že tie štáty tej bývalej Jugoslávie sa naozaj obávajú o to, že by sa mohlo niečo takéto im stať. Myslíte si, že toto ako keby
nejaké zjednotenie Európskej únie a že teraz príde proste bod, kedy sa všetci zjednotí v ten budúci vstup a bude proste úplne iná nálada v tej Európskej únii. Ak áno, a prijímali by sme tie štáty postupne, samozrejme je to nejaký spektrum nejakého času, keď by sa to všetko stalo, tak aký by to malo dopad, pretože tie súčasné európske štáty sú nejak zoradené, na základe toho prijímajú nejak peniaze a dávajú nejak peniaze, že aké budú tie trendy v budúcnosti. No tak to je logický dotaz a strašně složitý samozřejmě. Švédsko, Finsko, to je jednoduchá věc. Jo? Tam prostě oni jsou plně připraveni na všechno, můžou vstoupit do Severoatlantické aliance, ta bude posílena. V daném kontextu to je něco, co jako Rusko v podstatě spolkne bez čehokoliv. To teď mají starosti. To není problém. A druhý, jako ta další věc je nějaká ta evropská jako jednota. Jo? Teď máme takové zvláštní sepětí v nouzi, a naplňuje nás to optimismem a hrdostí. Samozřejmě ukazují se ty rozdíly, které jsou ještě pěkně politicky hezky jako zvládané v tuhletu chvíli, kdy to Německo má třeba úplně jiné zájmy s těma surovinama a má úplně jako jiný pohled a pragmatičtější pohled na věc než někdo jiný, ale dělá zásadní změnu v zahraniční politice, nyní dát 100 miliard eur prostě na zbrojení, dodává někomu zbraně. Tohle je jako samozřejmě nějaká změna, která prostě jde tady s tímhletím, s touhletou vlnou. Pak ale musíme vidět už třeba to Maďarsko, jo, které se na to dívá úplně jinak a hraje tu svoji kartu. Ona chce pokračovat ve stavbě jaderné elektrárny jako ruskou firmu. Chce v tom pokračovat dál, chce být freerider na tom, chce mít levnější suroviny, chce mít nadstandardní vztahy s tím východem. To je jako Orbánova strategie dlouhodobě, byla zaměřena na Čínu, tam to prostě tolik nevyšlo. S Ruskem teda i za těch okolností míní tu kartu hrát. Samozřejmě do nějaké míry to bylo pro ty volby, které právě teď dopadly a vyhrál, třeba i díky tomu, proti sjednocené opozici, ale už vidíme tady něco nějak. Zajímavý je Polsko. Kačinský přišel s tím svým neuvěřitelným bludem, jo, s tím zničením toho letadla zpátky. Jo, ta tragédie smlouvy. To je pro mě jako neuvěřitelné, to ukazuje, do jaké míry ty státy jsou ochotny si zahrát svou vnitropolitickou kartu a i Kačínský je ten typ, který myslí na ten historický odkaz mnohem víc, než na nějaký jako jeho politickou každodennost nebo třeba prostě jakékoliv jiné zisky. Tak na tomhle se můžeme rozsekat už jako poměrně snadno. Kdy máme mezinárodní vyšetřovací komise, které jasně řekly, že to je chyba jako posádky, zejména potom prostě jeho bratra, jo, a tak dále. A teď přijde někdo s nějakou úplně šílenou konstrukcí, kterou míní po jednotlivých dávkách pouštět do médií a ovlivňovat tím jako veřejné mínění prostě v Evropě. Úplně další téma potom je ten Balkán. Srbsko dělalo všechno pro to, aby do Evropské unie nepatřilo. V posledních letech si nechalo postavit všechny nejsmradlavější elektrárny světa, jo, jako uhelné, předělat všechny své ocelárny na úplně tu nejšpinavější věc, jaká existuje z čínských peněz. Přestože bylo neustále upozorňováno, že tady tohle toho vzdaluje od toho členství a ne, že by ho k tomu přiblížoval. I tam vyhrál opět prostě politik, který v Evropské unii by možná doplnil prostě spíš toho Orbána než něco jiného. A nakonec potom tady máme ještě tu Ukrajinu samotnou, kterou teď vzýváme a pozýváme do EU. Pokud to jako tady člověk žasne. Jo? V roce 2014 ukázali, že jsou v podstatě padlým státem. Politická elita katastrofa, jo? Vojenské struktury hrůza, transformace naprosto nezvládnutá. Ta ekonomika, jako, co od té doby přidala? No, přidala jako silný prvek nacionalismu, což je nějaký základ státnosti, tím jsme si prošli všechny státy, s tím já umím pracovat. Zlepšila svoji obranyschopnost, nechala se nacvičit na ten, logika nepřítel mého nepřítele můj přítel, jo, nic lepšího zatím prostě jsem vidět nedokázal. Ale teď prostě máme Ukrajinu, kterou vnímáme velice pozitivně. To je v pořádku, ona vlastně dělá za nás špinavou práci svým způsobem.
ale zvládli do Evropské unie v nějakém extra zkráceném prostě přijímacím jako řízení. Zemi, která bude mít, jaké bude mít uplatnění na společném trhu. Jo? Když si hýčkala oligarchy s jejich dolama a ocelárnama, které by nepřežily ani jednu vteřinu na trhu prostě Evropské unie. A prakticky všechno, co dělala, bylo, aby se nikdy do přímého konkurenčního tlaku prostě ze západem nedostala. Která byla připravena v roce 2014 několikrát změnit svůj kurz ze dne na den, právě proto, aby nebyla součástí západního světa, která ekonomicky vždycky lnula prostě k Ruské federaci, než se to teda změnilo tím konfliktem 2014-2015. A já navíc se děsím toho, jak bude vypadat ta sociální struktura po té válce, ať už dopadne jakkoliv. Představme si, že oni ji vyhrají. A teď tam budou převážně ti, co bojovali. To znamená ti, kteří mají pocit, že mají být odměněni za své úsilí. My vidíme, jak obtížné je integrovat zemi, jako je východní Německo a kolik to stojí. Jo? Jak obtížné je zapojit prostě jako ty méně úspěšné části Polska anebo Maďarska. Ty kapsy té chudoby tam, kde ty pracovní pozice navždycky zmizí. Tak potom východ Ukrajiny, ať už to bude cokoliv, prostě to na té východní straně od Dněpru, bude plné lidí, kteří umí teda válčit a mají pocit, že oni jsou ti skuteční synové toho státu a že to jsou oni, kteří by měli být odměněni. No a teď přijdou ti, kteří neválčili a přijdou s evropským vysokoškolským vzděláním a řeknou, co umíš, střílet, to už teď nepotřebujeme. Teď jsi dobrý na nějakou jako velmi nízkou kvalifikovanou práci a já tě budu vést. Tohleto je obrovské politické napětí, které tam bude vznikat a jako já to na nějakou obrovskou integraci a nějakou vlnu prostě sjednocování Evropy pod hvězdnatou vlajkou jako nevidím. Teď myslím jako ne tu americkou, ale tu evropskou. Ale přál bych si to samozřejmě. A přál bych si spoustu velkorysosti a přál bych si spoustu investic a komplementarity těch ekonomik a tak dále. Děkuji. Já jsem už dotaz tady z online, mám tady víc, tak začnu s dovolením tím druhým a nebojte se, i na ten první se dostane. Je tady dotaz, jaká bude role zemí Evropské unie po ukončení válečných operací, ať už skončí jakkoliv. Jak bychom měli spolupracovat s Ruskem s pohledem snahy zachovat blahobyt pro občany Evropské unie a s ohledem na naši energetickou závislost. Jsme schopni pomoct Ukrajině s fyzickou obnovou země ze stavu 0 a vytvořením demokratických institucí v kontextu toho, co jsme viděli v posledních 10 letech. A to reakce tedy na vás. Tak to mám to nějak uchopit. Takže samozřejmě, že Západ je schopen prostě zásadním způsobem tam investovat, postavit tam továrny, zvýšit svoji cenovou konkurenceschopnost oproti asijské konkurenci tím, že bude využívat tamní pracovní sílu a tak dále. Samozřejmě, že je schopen rozvinout infrastrukturu a podobně. Je otázka, jaké budou pochopitelně ty politické vztahy, jaké budou ty nálady na té scéně, jaké politiky oni budou chtít do svého čela volit, jakým způsobem přežije ten teď nedotknutelný obraz prezidenta Zelenského. Četl jsem jeden komentář, který se mi hrozně líbil. Teď dostal herec jako fantastické jeviště pro epochální antické drama a on hraje svůj roli. Jo? Teď je otázka, nakolik tady tohle bude prezident, budovatel, který bude čelit všem těm věcem, kterým měli čelit před 30 lety. Jo? 30 let zpátky my jsme podstupovali transformaci, která dopadla nějak, ale spíš dobře. Nicméně v té době se čelilo jako konkurenci ze západu třeba. Ale nečelilo se takové konkurenci z východu, jako prostě dneska bude přesně v těch oblastech toho méně náročného průmyslového zboží, které oni tam můžou dělat, nebo využijou top of the art, fyzický kapitál, ale budou prostě dodávat tu levnou pracovní sílu a tak dále. Vztahy s Ruskou federací, no já bych si přál ty nejlepší, ale Ruskou federaci, která je vedena úplně někým jiným. Takže ten scénář prostě ideál je pochopitelně jako vojenský převrat. Teď bylo by krásné, kdyby poprvé v dějinách Ruska to neproběhlo jako strašlivě radikálně. Jo? Jak my vidíme politické změny tam pouze jako od mantinelu k mantinelu.
Takže neumím si skoro, jako já si to neumím představit a neříkám, že to je teď pravděpodobné, ale přál bych si, aby vztahy byly vřelé prostě s režimem, který s náma chce spolupracovat, komunikovat, zahrávat příkopy a přál bych si, abychom využívali jejich konkurenční výhody, což jsou prostě nerostné suroviny a další suroviny a tak dále. Ale s Putinovým Ruskem, pokud by to mělo být, s Putinovým Ruskem, které bude hrát v případě, že to dopadne tak, jak to teď vypadá, kartu obležení a historického souboje se Západem, který se proti němu spiknul, které bude hledat své spojence jako možná v Iránu. Turecko bude velmi jako ostražité, Čína bude lavírovat, Indové už teď nechtějí se podílet na jejich projektech zbrojních. Nevím, nedovedu si představit prostě vztahy s touhletou zemí. Na druhou stranu jako já se ptám, nakolik sankce, které budou uvoleny na nerostné suroviny, zvyšují bezpečí. Já si myslím, že minimálně. Kohokoliv. A jsem přesvědčený, že Rusko tuto ukrajinskou válku je schopno vést prostě bez ohledu na to, jestli odebíráme nebo neodebíráme plyn. Tam se to těžko nahradí, u té ropy to najde své odběratele. Takže vím, že ty sankce, nebo myslím si, že ty sankce by nezvýšily bezpečí, ale vím, že by snížily blahobyt. A pro mě tady tohle to jako třeba není věc, do které bych za každou cenu šel. Jo, Petr. Mám trošku pocit, že se nám tady zkuze z ekonomických souvislostí války na Ukrajině mění trochu na politické souvislosti války na Ukrajině, tak já do toho mění trochu ekonomiky taky. Mně se mi zdá, že jednu věc ta válka vlastně aktuálně ukazuje velmi a to vede k něčemu, co nazvu jako lepší diverzifikací portfolio. Protože se jako poměrně značně ukazuje, že sázka na jednu kartu v čase krize je prostě obrovský problém. A ta závislost samozřejmě Evropy na energetice dodávané z Ruska ukazuje, že prostě máme dneska omezený manévrovací prostor. Je to makroúroveň. Ta mikroúroveň je vlastně úplně stejná, jako tady třeba na Škodovce. Škodovka musí zastavit výrobu, protože je závislá na jednom dodavateli z Ukrajiny, který prostě dodává kabelové svazky a když vypadne jako jeden dodavatel a ta strategie, o které se tady dlouho učíme, že nejlepší zásobovací strategie je just in time, čili dodat vlastně ten materiál v okamžiku, kdy ta Škodovka je na výrobní lince, tak funguje jenom tehdy, když opravdu ten čas ten kabel je na tom místě, na které má být a jakmile to máte vlastně postaveno na jednom dodavateli, který vypadne. A ta válka není válka lejkovina, ukazuje prostě situaci, jak se rozvrací dodavatelské řetězce, tak samozřejmě povede určitě jako racionálně uvažující manažery a taky makroekonomii k tomu, že prostě začnou diverzifikovat své portfolio a přemýšlet o tom, jak mít alternativy těch svých dodávkách. Což je vlastně dobře, protože my v podstatě tady na financích vždycky učíme, když něčeho investujete, tak investujte tak, aby vám případné jako jedno nešťastné období nezbořilo celé portfolio. No a konec konců základní příklady ekonomického dopadu vidíme i na těch obecných úrovních, kdy dokázali vlastně některé obce utopit bez bank jako miliardy korun, abyste se k ním velmi obtížně budou dostávat. Víc samozřejmě ještě před 2 měsíci nikdo nehodnotil to riziko jako nějaké významné, ale zase se ukázalo to, co vždycky, když to máte prostě na jednom místě a něco nečekaného se stane, tak nemáte kam šáhnout do druhého šuku. Takže to určitě teďka povede k velkému přehodnocení práce s riziky a to je vlastně dobře. Jenom možná využiju toho slova, které zaznělo v té otázce, myslím taky jako investice. A to bych se rád zeptal klidně kolegů, zase, abychom to posunuli do té ekonomické sféry. Kdo je ten investor, kdo by mohl do takhle rozvrácené země investovat, i kdyby ten konflikt skončil, jo, tam nějak byl ten původ 0, jo. Ta otázka byla, jako, kdo to může být, aby do toho jako byl nějaký Marshallův plán, bylo politické rozhodnutí. Ale klidně bych se zeptal, jako vás, tady kteří tomu rozhodnutí líp než já, jako, co by se muselo stát, aby někdo tak jako odvážně, aby riskoval do konfliktem rozvrácené země. To je jako ekonomická otázka. Tak já bych se možná k tomu vyjádřil, že jako historicky, že takové věci se asi děly, že to si umím představit, takové investice, ale spíš jde o to, aby ta situace byla taková, že
jako je realistický, že to tam nebude zase za 4 nebo 8 let znova. No. Já myslím, že to spíš stojí takovýmhle způsobem. Jinak, když jsou tam lidi, kteří umějí se stroji a tak jako ta fabrika, jako, která bude dělat něco konkurenceschopného, podle mě to jako může být realistická strategie nebo rozumná, ale spíš ty další rizika, které tam jsou. Jinak ještě asi jsem chtěl říct, že si myslím, že teďka je velká podpora pro nějakou pomoc v Ukrajině. To jako aspoň já to tak vnímám a myslím, že pro EU vypsat balík 100 miliard nebo něco, že to jako obligací, když se to teďka naučili na fiskálním balíčku, že to nebude takový problém. Ale myslím, že to, co tady tak jako zaznělo, a co myslím, že by mělo zaznět víc, že Ukrajina prostě trochu neplnila své domácí úkoly. A že jako jde prostě o to, jestli se tam rozkrade nebo prostě zpronevěří nějaký rozumný procento, anebo bude to bude nějaký obrovský procento. A to, co já jsem o tom četl, nebo to, co jsem se bavil s někým, kdo tam byl, tak ta míra třeba té korupce byla zcela nesrovnatelná s tím, co je tady. Jako úplně jako jiné levely. A to samozřejmě nikdo nebude chtít dávat. Jo, to jako EU nebude ochotná cokoliv takového dělat, takže za mě toho hodně závisí od toho, co jako jak to bude vypadat tam a co budou oni ochotní nebo schopni udělat a zabezpečit. Ještě nějak chcem. Samozřejmě ta základní investorská půjčka je jednoduchá. Když se budeme bavit o soukromém sektoru, tak ten vyhodnocuje míru rizika, poměřuje ji s mírou potenciálního výnosu. Čím větší riziko, tím víc si to chce také nechat zaplatit, což znamená, když uvidí příležitosti na nadprůměrný zisk, tak je schopno akceptovat vyšší míru rizika, která nepochybně v těchto státech. Takže tam jsme v základním investorském trhu rozhodování. Likvidita, riziko, výnos. A ještě tady, do toho se pěkně hodí takový ten historický příklad o tom, jak nejen, že to rozhodnutí jakoby není jenom o tom, jestli investovat nebo ne, ale i do čeho investovat. Takže typicky některé formy kapitálu jsou odolnější proti určitým druhům rizika. S tou dobu snažil vzpomenout, že jsem ten příklad četl, ale asi už si nevzpomenu, ale pointa byla, že v nějaký moment, kde je v nějaké americké zemi, začali lidé investovat do přenosných šicích strojů. Protože ve chvíli, kdy prostě přišla jako kulta vybírat daně, tak bylo možné vzít a odnést je do lesa. Samozřejmě to není tak produktivní, jak jiný druh kapitálu, ale je to aspoň něco. Jestli se můžeme posunout? Jo? Myslím, že tady další dotaz víc ekonomické oblasti. Dobrý den, ráda bych se zeptala na váš názor na ukončení či pozastavení činnosti velkých společností v Rusku. Je takové v uvozovkách odříznutí Ruska vhodným řešením z dlouhodobého hlediska a jaké jsou možné scénáře budoucího vývoje mezinárodního obchodu? Jirka se dívá na mě, tak říká, já myslím, že ty firmy do toho šly s tím rizikem, že tam bude velký výnos a že tam ty rizika, pokud je nevnímali, tak je to podle mě jejich chyba. Protože ty rizika za mě byly jako zřejmý celkem komukoliv a tak. Takže a jestli to někomu nebylo zřejmé před 2014, tak potom už to mělo být všem úplně zřejmý, takže já bych to vnímal jako jejich krátkozrakost v tomhletom smyslu. A další scénáře, opravdu řečeno, kdykoliv přijde jakýkoliv student s tím, že chce psat bakalářku o nějakém vývoji a nebude tam chce mít prognózu, tak mu řeknu, že v žádném případě to nemá dělat, protože jako my nevíme o tom, co je teď, na to, že bychom dělali nějakou prognózu, takže do prognózy si určitě moc netroufám. Já si myslím, že jako osobně si trochu myslím, že tady ty surovinové věci, že to zapadá do Green Dealu a tak nějakým způsobem evropského. Na druhé straně se budou potřebovat nějaké jiné suroviny pro ten Green Deal, takže můžeme se zbavit závislosti na jednom autoritativním výměnou za nějaký jiný autoritativní asi, který je teďka zrovna hodnej třeba, no, ale jak bude hodnej ještě za 2 roky nebo za 5 let, to je prostě otázka. Takže chci říct, že si myslím, že to má jenom jako špatná řešení, ale
osobně si myslím, že kdokoliv dělal biznis s Ruskem, takže to jako musel vědět, že tam to riziko je. Já si myslím, že jako většina firm toho jako pojmula jako čistě ekonomické rozhodování. Tady se vytvořila taková situace, že vlastně veřejné mínění toho světa je dneska jednoznačně na straně Ukrajiny. A vlastně v ten okamžik nestárnouce z Ruska. Některé ty velké firmy znamenalo přijít o zákazníka na těch jako významných trzích. Což znamená, oni raději obětují to 1% prostě do svého obratu v tom Rusku, že by ztratili 40% obratu prostě ve vyspělých ekonomikách. Takže jako buďme realisté, jako ono to není tak, že ti šéfové těch velkých firm jako mají měkké srdce a jako mohutně teďka jsou na straně Ukrajiny, ale ryze samozřejmě zodpovídají svým akcionářům a jsou zodpovědní za to, že prostě maximalizují výnosy těm svým akcionářům, a když viděli, že prostě potenciální ztráty z toho nestáhnutí se z Ruska jsou vyšší, než to, aby tam prostě zůstali, tak se samozřejmě jako racionálně stáhnou. To je ta správná strategie a ta péče žádného hospodáře, kterou vlastně učí. Jestli teda už jste nikdo nic nechtěli. Já jsem to chtěla vzít z toho druhého konce. Chtěla se zeptat, co si myslím, že o účinnosti ekonomických sankcí, jak ve zprávách se dostáváme, že teď už se přijímá asi tak 4. balíček těch sankcí na straně evropských zemí, západních zemí. Co teda, co vím, nebo já asi tuším, že těch informací zevnitř Ruska teď asi moc nemáme ani v té ekonomické rovině, ale přesto, jak byste hodnotili zkrátka účinnost té konkrétní politiky těch sankcí, opravdu je to ta inteligentní zbraň, jak někteří ekonomové nazývají, a cokoliv těch sankcí. Já bych možná teda začala asi jenom tím, jestli jaké jsou další možnosti. Jakože mě to vždycky přišlo, že sankce jsou taková jako zoufalá věc, kterou se snažíme dělat v té chvíli, kdy tam nechceme poslat naše vlastní vojáky a nechceme, když někdo zlobí, tak můžeme být jako hodnej policajt nebo zlej policajt, zkoušíme si být hodnej policajt, to úplně nefunguje, tak pak chceme být zlej policajt a co v té situaci můžeme dělat, tak za mě můžeme prostě udělat sankce nebo můžeme poslat vojáky a já nic dalšího jako vlastně variantu nevidím, takže mně to přijde jako vylučovací metodou. Ale Olda tady kýve, a máte 4 body, tak já to nechám asi Ne, je to 6 bodů, omlouvám se. Samozřejmě, účinnost sankcí je pochopitelně jako prostě z našeho pohledu tady této diskuze naprosto klíčové téma. A já jsem řekl ten svůj názor a můžu ho nějakým způsobem rozvinout. Ty sankce, které se uplatnily v roce 2014, abych to jako konkretizoval, co jsem měl na mysli, tak ty byly na technologie, které měly vojenské využití, anebo byly dual use, to znamená civilně vojenské využití, a potom taky prostě na ropný průmysl, na těžbu a tak dále. A ukázali svoji účinnost. Rusko, které v roce 2015, a teď jako tohle je věc, kterou, já jsem za to strašně rád, že se to konečně ukázalo, protože ty diskuze byly nekonečné. 2015 na vojenské přehlídce jezdil s armatama, tank T-14 nová generace, jako něco, co je prostě nedostižné a mělo to jako Západ posadit na zadek. Ve stejné době prostě už se měli startovat Suchoj 57 letadlo 5. generace. Dneska vidíme, jak účinné byly ty sankce v podvázání jejich schopnosti té moderní zbraňové výzbroje. Žádné armáty neexistují, žádné Su-57 neexistují a rozhodně ne s novýma motorama. Oni musí vyrábět ty 90 v Uralvagon závodu v Nižném Tagilu a ty sankce, které jsme přijali teď, tak údajně vedly k tomu, že ta jejich jediná tanková fabrika, která mezi tím bankrotovala 10 let, je platební neschopnosti, zachraňuje se, sanuje a rozkrádá se, tak teď jim nefunguje. Oni nemají ze západu komponenty high-tech, které potřebují k tomu, aby byli schopni vyrobit jeden tank, který je generačně horší než to, co máme na západě, ale furt jako kompetentní a relativně jako moderní. Oni nejsou schopni teď vyrábět zbraně v Rusku, protože nedostávají jako
od roku 2014 velkou část a teď ještě se přitlačilo. Prakticky všechno v elektrotechnickém průmyslu, ale včetně těžebních strojů a tak dále, se buď to vyrábí montováním ze západních komponentů, a nebo se aspoň vyrábí v nižší kvalitě několik generací, zatímco je běžné jako na té špičce světové, to znamená Západ nebo třeba Tajvan, a nebo se aspoň vyrábí na strojích, které oni neumí vyrobit a musí se dovést z Tajvanu, třeba polovodiče mikročipy. Byl na blogu velice zajímavý článek o ruských notebookích, jestli jste to viděli někdo, četli. Ono je to velmi hluboká záležitost tady tohleto. Rusko může používat, oni mají tisíce a tisíce tanků v úloženkách, které jsou schopni nějakou generální opravu vrhnout na bojiště a budou to tanky na úrovni T-64 prostě ukrajinských, třeba. Ale ten stát se pokouší o něco jiného. On ani neví, jak velký problém má, on to zjišťuje postupně. Nařízuje se od roku 2022 údajně podle toho textu nějakého geeka, tak má 60% počítačů do 10 kg, které se pořídí ve státních podnicích a ve veřejném sektoru, ve státní správě, má pocházet z domácích zdrojů. A tam nějaký recenzent rozebral prostě ten počítač, který ruská firma jako ukazuje jako řešení tohoto problému. Vykuchali z toho pochopitelně jako nějaké procesory Elbrus a Baikal, které ve skutečnosti jsou zhruba 10 let za technologickou úrovní, která je běžná na západě. A i ty se vyrábí na strojích z Tajvanu, které jim Tajvan přestal dodávat. Takže jako tohle to ukazuje, jak zranitelné prostě to Rusko, pokud chce hrát ne tu ligu německou, nebo prostě tajvanskou, nebo americkou, ale aspoň třeba jako srovnatelnou s tím, co děláme a umíme ve střední a východní Evropě, tak jak prostě zranitelný tady těmato sankcemi je. A to nemluvím o žádných nerostných surovinách, to skutečně mluvím o tom, co je vyzkoušená záležitost, chytrá sankce a jaké to má dopady, jaké to má důsledky. Tak, jenom těm sankcím, jde o to, že sankce fungují, ale musí být dobře zacílený a dlouhodobý bez výjimek. Jo? Když tady zmiňovali ty tanky, tak právě třeba tou výjimkou, která narušila účinnost těch sankcí, jsou ty francouzské, zapomněl jsem jméno, noční dění, které už vlastně jako kdyby neměly být dodané, ty smlouvy byly uzavřené v roku 2014, ale to nějak tak dodali a to prostě může narušit celý ten balík těch sankcí. Jo. Už od Iráku, od první války v Perském zálivu, kdy se uplatnily sankce, tak bohužel ty sankce fungují tak, že ty elity kanibalizují to, co by měla jako kdyby využívat ta společnost. To znamená, že když se měřily dopady, já nevím, třeba v tom Iráku, těch sankcí, tak než to došlo do toho prostě Saddámova paláce, do těch rodin, než oni přišli na to, že si nemůžou tam prostě jíst, já nevím, argentinské hovězí a tak dále, tak mezi tím nejdřív došly léky v nemocnicích, neléčily se prostě, nebyly léky na obrnu, jo, a takovýhle věci, protože ty elity pomocí těch silových složek to vždycky vzali těm, kteří jsou pod nima. Samozřejmě to může mít výhodu a nevýhodu, buď to může být jako věc, která skutečně už otřese tím režimem do takové míry, že už se v té zemi nedá žít a oni začnou potom po těch svých elitách žádat nějakou změnu. Nebo naopak je to sjednotí u vlajky, že se řekne, a ti zlí Američani způsobují to, že vy tady prostě nemáte léky pro svoje obrnou nemocné děti úplně zbytečně třeba, jo, a tak dále. Problém je taky, že jako ta zranitelnost toho Ruska v tomhle ohledu je něco, co si my stěží můžeme představit, protože, a teďka nechci se dopustit nějaké honzejkovské chyby a mluvit o nějakých příliš primordiálních prvcích, ale skutečně oni toho vydrží víc, než my si jsme schopni představit. Jo? Životní úroveň, životní standard, to, jakou cenu přisuzují lidskému životu, to je tak odvážné tvrzení, je ale jiná, než jakou máme my, jo? A je na základě zkušeností životních. Jo? A tím pádem pro ně prostě je to, oni můžou klesat a couvat o mnohem hlouběji, než my už dávno bychom tady začali mluvit jiným jazykem, zdali jste komukoliv, kdo by přišel, ale když to řeknu blbě, tak prostě ruský mužik ještě prostě bude držet a pojede tu svůj narrativ, který ani úplně nerozumí.
To znamená, ta zranitelnost souvisí s tím, do jaké míry my jsme schopni jako je efektivně zranit, protože toho vydrží hrozně moc. A je to bohužel i mentální problém, to se čest výjimkám, jo, to době generalismu. Ale to třeba jsou historky prostě vojáků, kamarádů mých, kteří tam prostě, my jsme vyváželi lidi mezi vlastně už na hranici Černobyské oblasti, že oni operovali přesně v těch územích, prostě Makarov, Malin, pak ty nešťastné, prostě Buča a tak dál, tam já jsem nebyl, ale tam ty moji vojáci prostě operovali a oni říkali mě typickou historku, jako kdyby v těch dobách, kdy odjížděli ty konvoje, kdy se stahovali, těsně předtím, když se objevili ty a medializovali ty zvěrstva, tak oni říkají, my tak prostě jdeme na lov těch ruských vojáků s těma lavama, javelinama a tak dále a vidí, že ty kolony jezdí tak, že na obrněné technice sedí ti vojáci ruští, kteří to ještě jako přežili, jo, a sedí na té technice. Jo? Jasný, že prostě nějaký BVPčko nebo tyhle ty zbraně, ta obrněná technika vám úplně moc nepomůže, ale logicky byste si třeba vybrali být aspoň uvnitř toho tanku nebo nějaký, ale prostě lidi byli na korbě a jeli. Tak oni spálili, ty lidi zhořeli ještě dřív než ty tanky, pak otevřeli ty BVPčka a tam byly televize, XR, zlato, zlatý zuby, jo? A to je, oni se tak chovají i k sobě, jako kdyby, jo? A to už je jako na hlubokou jako psychoanalytickou expertizu, na které níž já nejsem jako titulován, ale vysvětluje to do jisté míry, a to jsem chtěl tady říct, mi to jako nesouvisí úplně, není to úplně ekonomická věc, ale souvisí to i s těma, podle mého názoru, i třeba s těma zvěrstvama, které nám přijdou tak strašně nepředstavitelný, a že fakt něco musí být špatně se všema a to je úplně šílený, ale tohle je věc, která vychází z historicky ne z toho, že Rusové jsou zlejší než všichni ostatní, ale z toho, že mají špatné, nezodpovědné a neefektivní vojenské velení zejména na nízkých úrovních, které netrestá tyhle ty věci. To znamená, že už od čečenské války a i dřív, vy víte, že když někoho zabijete civila, tak vás pravděpodobně nikdo nepotrestá. Absolutně strašně chyba logistiky, to třeba jestli někdo na to má ještě jako lepší odpověď, tak potom problém vůbec toho tažení, jako proč ta ruská armáda byla tak špatně vybavená, financovaná a tak dále. Takže nedostatek logistiky, dostali vlastně rozkaz zajišťovat se samozásobitelsky, jo, tak to je oficiální jako termín, což je vlastně rabování. A vy si představte, a to se může stát komukoliv, to není ti zlí Rusové, to prostě vychází od prostě Hany Arendtové, která prostě říká ta banalita lidského zla. Vy si stěží si tady představit, že jsme schopni někoho zabít, znásilnit, zastřelit a vyrazit mu zlatý zuby a tak dál, jo. Ale v té situaci, ve které se ti ruští vojáci třeba nacházejí, tak najednou se to stává představitelné, protože vycházejí z toho základního principu, není člověk, není problém. Toho moderního ruského Čingischána, jo? Tam jde o to, že prostě, když víte, že nebudete potrestáni a že tam jezdí nějací lidi na kole, vy jste deprivovaní, protože po vás střílejí z Bayraktarů, z dronů, vy nevíte, kde ti Ukrajinci jsou, měli jste to už dávno vyhraný, vy jste toho vám umírají kamarádi a tam jezdí borec na kole, jo? A vy si budete vybrat, tak možná se zeptáme, jestli náhodou nehlásí, kde jsou naše pozice, vyšetříme, když ukáže, že ne, prověříme, jak pustíme ho dál. Ne, pro vás můžete dělat toto. Bum. Hotovo. Jste frustrovaní. To jsou jako zlý věci, ale taková je realita. Jste frustrovaní. Vaši kamarádi jsou mrtví, tak dál. Někoho znásilníte, to není tak jako těžký se dostat do mentálního stavu, zvlášť v rámci nějaké devové psychózy, to dělá víc lidí. A víte, že mě pak nebudete říkat, ty prosím tě, a ty to nikomu neříkej a budete nějak, ne, prostě ty lidi zastřelíte. Jo? Je tam typicky ta Buča, jo? A to nebyla genocida, ani etnická čistka, to jsou špatně používané termíny, které to je kolega Šmíd z toho kvete vždycky. Genocida, já jsem tady napsal, je terminologicky, je úmyslné a systematické zničení celé nebo části etnické, rasové, národnostní skupiny. K tomu tam nedochází, tam nejsou schopni dosáhnout toho úmyslu celé nebo části, tak prostě je to několik obcí, jo. Druhá věc, tam ani nejde o tu etnickou, že tak nebo politickou, identitární, že by nenáviděli ty Ukrajince. Částečně se to tam dostane, ale prostě je to jednodušší. A víte, že vás nikdo nepotrestá. A v té Buči, typický příklad, povraždění muži, jo, od 18 do 50, zcela pragmaticky, ne kvůli tomu, že by prostě neměli rádi ukrajinské muže, ale kvůli tomu, že v této skupiny se rekrutovali lidi, kteří hlásili Ukrajincům,
v tom domě jsou a tak to tam nalejte minometnou střelu. Tak prostě nebudete vyšetřovat, každý den se ptát, a kde jsi byl včera, co jsi dělal. Všechny postřelíte, svážete, nahážete do sklepa a ještě si vytěžíte zlatý zuby. Takhle blbě to jako je. Do téhle situace se může dostat vlastně každý. Jo? A je to otázka určitě jako zlé, jako lidské podstaty v těch momentech. To znamená, že bych nechtěl, abychom zase jako se chytli do nějakého bestiálního hejtu Rusů, že jsou něco jiného než my, ale to se může fakt stát jako každým. A zkuste si nad tím někdy jako popřemýšlet a vyděsíte se, co všechno jako by člověk v takovýchhle jako okolnostech byl schopný dělat. Jo? Takže začal jsem s skončil jsem tady, tak skončím tady. Já jenom dělám ty historické věci a mám pocit, že prostě způsob vedení boje Ruska a způsob vedení boje na západě, že třeba za druhé světové války byl dost odlišný, čím nechci říct, že se nestaly nějaký excesy, ty se prostě staly všude, ale někde to na mě působí jako systémový a někde to jako... To je pravda, ale prostě tady teď řeknu něco, za co by mě neměl rád můj vedoucí katedry a ani nikdo další, ale jako, protože tam je nějaká jako převažující politická a světonázorová tendence. Ale americká armáda ve Vietnamu byla postavena jako, oni neměli kritérium, které by mohlo jako vyhodnotit úspěch. Nebylo to zabrání území, pomáhali tam spřátelenému režimu, šli osvobodit vlastně Vietnam, že jo. Pomoct prostě někomu jako od nějakého ideového zla. Nastavili si kritérium úspěchu jako počet zabitých nepřátel. Nastavili pobídky v rámci té struktury tak, že pokud si nejsem jistý, radši zabiju a zapíšu si to jako úspěch, než abych to rozsáhle vyšetřoval. V praxi potom na tom nízkém vedení to fungovalo tak, že pak, když se šlo do vesnice, tak kdokoliv, kdo se skrýval, byl legitimní terč. Kdokoliv, kdo utíkal, byl legitimní terč. Pokud to byli muži v odborovém věku, tak byli preventivně prostě pobiti. A to je západní armáda, ta nejdemokratičtějších a ještě i v době, kdy prostě se věřilo na západě svým vládám, že dělají jenom dobře a vždycky vyhrávají. Tady to, a samozřejmě, byli to stejně jako v ruské armádě, velmi výrazně nadreprezentovaní lidi s nižším vzděláním z chudých oblastí třeba, což ta ruská armáda je přesně to samé. Se krásně ukazuje, že 40% jich nejsou ruské etniky. A co se týče toho zásobování, jak tady kolega prostě o tom mluvil, to vlastní velení si neváží těch jejich životů samozřejmě. Oni v Bělorusku na tom cvičení před tou invazí byli ve stanech. V zimě, v únoru, kde tam honili po vesnicích jako slepice, aby se najedli. Když na těch video, nevím, nakolik je to reprezentativní, ale když otevřeli nákladáky se zásobama, tak v tom bylo několik pytlů brambor, řepy a cibule. Tam nebylo nic jiného. To zásobování bylo nastavené takhle. A to jsou samozřejmě anekdoty. Tak jenom možná, aby to nezapadlo, že by vás to mohlo zajímat, jako srovnání s tou ukrajinskou armádou tady a teď. Samozřejmě, že i ukrajinská armáda se dopouští válečných zločinů, je to potřeba jako říci. Jo. Druhá věc je to, že ukrajinská armáda na to má nějaké mechanismy a já znám zase konkrétní příklady lidí, kteří postříleli tam zajance, ale ten borec za to půjde na 15 let do vězení. Je tam jistý jako civilizovanější přístup nebo západnější přístup. To, proč to tak je, si můžeme buď říkat, že jsou teda velmi civilizovaní a západní a že to je skutečně ten velký rozdíl. Ono to zase velmi pragmatické vysvětlení, já nechci takový vysvětlení, ale to má pragmatické vysvětlení, že když vychytnete toho prostě Aslana někde z Azerbajdžánu, z Burjati nějakého tam Čingize z Burjati, tak vy ho můžete zastřelit v lese a nikdo vás asi za to úplně tak ani nestíhal, když jste ukrajinský voják. A nebo vy uvaříte čaj, uvaříte mu jídlo, dáte mu telefon, zavoluj své matce, celé to a vysvětlí, co tady děláš a proč jsi teďka střílel po té školce. Celý to natočíte na video, hadíte to na skvěle vedený prostě Facebook kanály a to je to, co vám nasype tu další dodávku těch 1000 mlavů nebo tanků a je to pro vás výhodnější. Jo? V momentě, a to zase si vracím úplně na začátek, jakmile dojde k jakémusi rozkmotření toho západu a těch
těch Ukrajinců na základě toho, že Západ už nebude chtít podporovat, nebo že Ukrajinci budou mít přehnané cíle, nebo začnou hádat, nebo nevím co, tak je klidně možné, že ti Ukrajinci přijdou do toho, co je pro ně pragmatičtější. A pokud už budou vědět, že za takový videj získají MLAV a S-300, tak ty lidi taky postřelují. Ani nestratí západní podporu, kvůli tomu, že dělají takže zase je to prostě, trošku bych odemočnil, nebo tomu sundal ty kontury těch různých jako propagandistických jako filtrů, ale zatím je to tak, že prostě zároveň ukrajinská armáda nemůže páchat válečné zločiny, když, nebo v takové míře, když tam nemá to civilní obyvatelstvo, na kterém by je páchala. Jo? Takže je třeba říct, že Rusko páchá šílené zločiny. To, proč je už otázka, Ukrajina proporcionálně násobně menší, ale zase ta motivace k tomu je pragmatická. Já bych měl asi jenom dvě věci. Někde jsem teďka četl celkem nedávno, že když byl Beneš v Moskvě před osvobozováním Československa, tak Stalin se mu už dopředu omluvil za to, jak to osvobozování bude probíhat. Což mi přijde jako docela symptomatický, ale jinak, kdybych to měl posunout tím ekonomickým věcem, tak jenom jak tady Oda mluvil o té technologické zaostalosti, řekněme, tak Rusko mělo několik vln o tom, kdy mluvilo o tom, že bude modernizace. A že teda už jako konečně ta modernizace bude a nebudou dělat jenom ropu a zemní plyn a nikdy to nedopadlo a v té chvíli, kdy ta ekonomika je tady ta oligarchická, bez konkurence, bez ničeho, pod vlivem vlastně, tak mě to nějak nepřekvapuje. Úplně většinou, ale se to vede k tomu, jestli, jak moc je dobrý mít ty suroviny a nebo je nemít a za mě nemít. A mám pocit, že se budeme muset blížit ke konci trošku, takže jestli máme ještě nějaký asi jeden dotaz. Tak jeden dotaz, spojím dva dotazy do jednoho. Jaký máte názor na zastavení dodávek plynu z Ruska a jestli se nakonec Evropská unie k tomu trochu odhodlá, jak to bude mít vliv na domácnosti i firmy? Tak já nevím, co se chcete všichni vyjádřit, předpokládám. Tak vyjádřit se chceme. No pokud to zastaví, tak to vliv bude mít. Jsme na ruském plynu jako velmi závislí, jako celá Evropská unie prakticky. Už velký pokrok je teda, že jsme jako Evropská unie dospěli do fáze, že teda jsme odepsali Nord Stream 2, což ještě jako před měsícem by jako nenapadlo, byla to jako jasně rozehraná hra, která jako teď se vlastně dala jako gesto udělat ještě s relativně přijatelnými ztrátami. To karta, která nás dohání, já už jsem o tom mluvil. Prostě nemáme jako Evropská unie významněji diversifikovanou portfolio dodavatelů energií, což znamená, že jsme jako velmi omezení v tom jako rychlém rozhodnutí něco takového udělat. Takže jako já si myslím, že na Evropské unii se nikdy v krátkém období nedohodne odstřihnutí od evropského plynu. Ale co jako dlouhodobé dopady bude mít, tak je jednoznačně prostě snaha najít nové cesty, jak se plyn dostat prostě do jiných. A to je hra, která se hraje teď, že a tohle to skončí, a jak říkám, prostě 20% je to správná cesta vždycky, takže za mě to vlastně ten jít nastoupil. Kdyby jsme to mohli udělat takhle, tak jsme to dávno udělali, protože ten politický čas byl zejména na začátku války to udělat, ale ta ekonomika vyhrála. Prostě tady velký trávě s tím, že by to mělo velké ekonomické dopady na naše evropské ekonomiky a politické to zatím No, možná kratičký komentář. Asi se prostě lze obávat toho, jaký dopad to bude mít prostě na růst chudoby v České republice, což tam pravděpodobně nějaký dopad jako asi musí být. Tady je prostě otázka, jakou cestou se vláda rozhodne jít, ale nesmím trošku vymlouvat, protože tuším za 2 dny má být zveřejněna nějaká komplexní strategie integrace. Trošku čekám, s čím přijdou, jestli to bude zahrnuto z toho problematiky integrace obecně nebo ne. A teď prostě, jak se to rozhodnou řešit, tak komentování to, co nevím, co se stane. Já už jsem několikrát řekl, že
bych byl proti tomu, abychom posilovali sankce tady tímhletím směrem. Nepřijde mi to ani chytré a přijde mi to, že tohle je přesně to opatření, které disproporcionálně víc postihne nás než Rusko. Protože třeba si uvědomit, že typický ruský vývoz je ropa a ropné produkty, asi půl na půl, a mnohem méně plyn. Takže Evropa je extrémně závislá na plynu a neumí ho jako nahradit, tak to ještě neznamená, že to je stejně významné pro Rusko. My máme na katedře máme celý obor energetická bezpečnost. Já jsem to konzultoval opakovaně s mými kolegy, kteří jsou jako experti na slovo vzatí. A čísla, ke kterým jsme se dostali, je, že státní příjmy z ropy a plynu pro Rusko jsou asi 40%, což je strašně moc samozřejmě. Ale z toho je 80% ropa a ropné produkty, půl na půl. A jenom těch zbylých 20% z těch 40% je plyn. A u něho samozřejmě Evropa spotřebovává velkou část, jako bych řekl, že to je prostě kolem 60% třeba. Protože ta infrastruktura na tu Asii není postavena na trubkách, je postavená na skapalněném plynu a to je prostě celkově jako menší objem a tam teda ta diverzifikace pro Evropu jako je, protože my máme ten trubkový plyn. Takže my hrajeme třeba s nějakýma 6% jejich jako příjmů a nám by to ale udělalo jako obrovský politický, sociální a hospodářský škody. Dlouhodobě, ale samozřejmě tato věc se docela může ještě hodit jako v západní Evropě. Teď samozřejmě nechci předjímat, kdo má jaký názor na ten Green Deal. Tak tady můj kolega Honza Osička použil jako výbornou jako narážku, kterou tady zopakuju, že Putin dokázal něco, co jsme si mysleli, že není možné, a to je, že udělal z fosilních paliv zdroje drahé a nespolehlivé. Jo? Přičemž to jsme vždycky měli zakódované, že patří k těm obnovitelným zdrojům, že jsou drahé a nespolehlivé. Tak teď se povedlo Putinovi to udělat z fosilních věcí. No a já předpokládám, že to posílí prostě tu transformaci. Ale já za sebe bych určitě prostě byl proti tomu, abychom to udělali jako v následujících týdnech. Jako nastavení kouč. Tak já bych tomu jenom řekl, že jsem viděl nějaký odhady, kdyby jsme to úplně zastavili, tak dopady na evropský HDP asi různý, ale něco od 0,8 po nějaký 2,5 nebo něco takového. A kdybychom to úplně zastavili, což mi nepřijde, jakože je to taková jako obrovská cena, která tam je. No. Naše názory se rozchází prostě. A že prostě je financujeme. Jo, jako reálně to prostě financujeme. Nicméně to, co bych, jako já bych chtěl, mám tady nějaké věci, které, ještě všichni dostanete už nějaké slovo, ale mám tady jako věc, kterou chci, aby zaznělo, o které jsem se bavil s panem děkanem, a že mám pocit, že tady všichni můžeme pro to něco udělat. Jo, a to něco je aspoň -1 stupeň. To je přesně ta věc. Já jsem říkal, že si myslím, že by to MU měla vyhlásit jako strategii, jako to, s čím bychom měli jít do veřejného prostoru a říct, že tohle to je to, co jako MU říká, že prostě budeme dělat, že v našich místnostech, v našich fakultách a všude to takhle bude a že jdeme nějakým příkladem, protože jsem četl, že -1 stupeň v Evropě znamená -1 měsíc dovozu. Nevím, jestli je to příliš jako optimistický odhad, ale je to něco, co vlastně můžeme udělat všichni pro tu situaci, mně přijde. Dobrá, ono bude teplo a to -1 stupeň je naopak problém potom. Jo, vím. Tak a já myslím, že ještě i na podzim to budeme potřebovat. Já tady vždycky na státnicích strašně klepu kosu, jako v těch místnostech. Takže to znamená, že na FSS se přetápí mnohem víc. Nemáme klimatizaci. Na FSS se přetápí o létě, o klimatizaci. Tak. Takže já myslím, že máme 45 a bohužel že se teda na to dotaz není prostor, ale myslím si, že všichni by bylo fajn, kdybyste ještě se měli nějaké závěrečné slovo a řekli něco, co je z vašeho pohledu podstatného. Krátce asi teda. Petře, bys možná začal. Mám začít. Z mého názoru podstatné se rozumí, aby ta válka jako brzo skončila. Protože čím delší bude, tím větší budou ekonomické dopady. To si myslím, že cítí všichni. Tím víc zmařených lidských životů bude, tím víc nešťastných příběhů bude, ale ty ekonomické dopady nejsou jenom o těch lidech, že ztrácíme prostě ekologické věci, ztrácíme kulturní věci, ztrácíme
mladou generací Ukrajina, že ztratila aktuálně 10% obyvatelstva, které vlastně uprchlo před válkou. A to je ta budoucnost ukrajinského národa, protože uprchují především matky a děti. Bude samozřejmě velmi klíčové, jestli se ještě někdy vrátí, jestli se ještě budou někam vrátí. Jestli, když se stane, že jejich otcové tam všichni zahynou, tak jestli bude jakákoliv ambice těch matek se ještě někde na tu Ukrajinu vracet. Čím déle ta válka potrvá, tím horší to pro Ukrajinu bude. Tady padlo několikrát, že vlastně bychom si měli definovat, co je jako optimální stav, jak prodat tu válku jako vítězství všech. Protože válka nikdy nemá vítěze, to má jenom poražen, takže teď spíš jde o to, jak zabránit ještě větším ztrátám. Ta jasná myšlenka je to všechno pro to, aby ta válka rychle skončila, protože každý den navíc je ztráta vyčíslitelná. Měli jsme tady nedávno přednášku kolegů z Univerzity obrany, které vyčíslovali náklady války v Iráku nebo v Afghánistánu a ty čísla, které nám prezentovali, tak mají to výhodu, že jsem si musel třikrát ještě přečíst, abych pochopil, jestli jsou to ty biliony nebo triliony dolarů, jestli se třeba nepředřekli. No a uvědomme si, že taky Ukrajina, Rusko je celosvětová obilnice. 25% obilnin v podstatě pěstují dva státy. Když to tam zvýšíme, tak... To je čtvrtý vývozce. Tak, třeba nejíst, vajíčka, možná. Výsledky ceny budou být co žádné. To budou i rozvojové země. Takže myšlenka dne, Já se asi jako připojím k nějakému tomu jako morálnímu apelu jako v tom ohledu, že zejména je důležité z mého pohledu jako mít tu trpělivost, a to nejen jako na té každodenní, jako v každodenním jako setkávání, když prostě budete slyšet, že někdo to tomu úplně nerozumí, nadává Ukrajincům v Šalině, že prostě si musí platit za jízdní, tak to vstoupit a říct, jako, co ti lidi museli udělat, aby se zbalili do igelitek a jeli prostě 1000 kilometrů z války, někteří míň, někteří víc a tak dále. Ale prostě, jo, takže od takovýchhle malých věcí až po takovou tu dlouhodobou i mentální, morální podporu, protože, jak jsem říkal, to Rusko, to ruské velení je schopné, jako kdyby jejich síla byla v tom, že vždycky vydrželi hrozně dlouho, hrozně moc. Jo? Oni třeba nebudou schopni dobít tu Ukrajinu celou, ale budou schopni poškodit, budou schopni tam poškodit Energodar, zamořit, udělat tu Ukrajinu malomocnou, budou zkoušet naši trpělivost. A je to prostě válka nervů především. Jakmile Západ, který reprezentujeme my, která mám asi v tuhle chvíli, tak jakmile začínáme první se cukat a říkat, tak už možná bychom to tam chtěli tak, už to přeháníte a tak už jsme tady 3krát jsme přispěli, už to bude přece běží 14 dní a prostě tak prostě prohrajeme, nebo budeme čím dál méně pomáhat té Ukrajině, že Rusko má velkou trpělivost, ale taky má nějak ten fuse, jako ta zápalná šňůra taky někdy dojde, jo? A to Rusko může padnout a statisticky, prostě ekonomicky my máme navrch, ale oni mají lepší nervy, jo? Je to prostě pokr, jo? A tohle je podle mě hrozně důležitá věc od těch malých věcí, kdy na každodenní prostě každodenní setkávání, až po jistý, jako třeba se někteří z vás zastanou, nebo jste členové nějakých prostě míst, kde můžete o něčem rozhodovat, jo? Nebo tak nepřijímat takovou tu úplně pragmatickou, až jako cynickou, jo, tak prostě válka stojí tolik, lidský život je takhle vyčíslitelný. Ne, zkusit si udržet nějaký ten jako třeba etický, morální aspekt, churchillovský, který byl jako tvrdý, jo, ale bylo tam nějaká snaha o hledání něčeho pozitivního, negativního, dobrého, špatného. Dějiny nám nadělili tak strašně, ani jste to nečekali, jo, tak strašně vlastně černobílej konflikt, jo, vždycky byly ty války vtipný, jo, tam Srbové a Chorvati se neměli rádi, etnické problémy, Blízký východ, náboženství, jedamane. Tohle je konflikt, který přes jako svoji nějakou částečnou politologickou bezpečnostní expertízu bych si skoro dovolil označit za relativně černobílý. Na to jsme čekali, nikdy jsme si nemysleli, že to tak bude. Tak zkusme v téhle relativně černobílé chvíli, zase jo, jsou detaily, rozdíly a tak dále, tak zkusme to jako ustát a zkusit fakt jako vycukat toho agresora
který se zdá, že je hrozně nebezpečný a hrozně silný, ale ve skutečnosti je to prostě obor nahněných nohou s ekonomikou Itálie a s výzbrojí, kterou má napůl rozkradenou, napůl odepsanou. Jo, tohle je ten směr prostě nepolevovat, jo, už to sice není zajímavé, když jsme zvyklí udržet pozornost prostě jako prvních 5 minut, covid a čekáme další, vyjde ten další díl toho, prostě já nevím, jo. Prostě jedeme takhle, jo. Ale někdy je potřeba říct, fajn, teď to vydržíme a budeme s nimi hrát, kdo to díl vydrží. A pokud to vydržíme díl, tak můžeme jako relativně z toho i ta Ukrajina, i my, a nakonec i to Rusko, být očištěno od těch jako lidí, co do toho průšvihu zatáhli, takže já tím to jako proslovem. No tak já si trošku navážu, jakože trochu na aplikovanější úrovni a z hlediska toho, co bychom měli dělat tady a teď. Když se podíváte na veřejnou debatu, tak bohužel nejen v novinách, ale pokud vím, tak i prostě na řekněme vládní úrovni začíná prostě převládat takový jako narrativ, že jako starat se o uprchlíky je jako pěkná věc a že se jako za chvíli odejdou. Jo. Ale prostě je potřeba se spíš jako připravit na to, že tohle se prostě nestane. Samozřejmě my tady máme křišťálovou kouli, ale na její predikce nelze úplně brát spolek, a bychom si potřebovali vědět, jak se ten konflikt bude dál vyvíjet, ale to nevíme. Máme jenom nějaké zkušenosti z minulosti, které ukazují dvě věci. Podstatná část uprchlíků prostě se nikdy domů nevrátí. Jo? Nějaký takový průměr přes všechny konflikty je nějakých zhruba 70%, tak tady věřím, že to nakonec bude snad míň, ale nula to nebude. Jo? Vždycky tady někdo zůstane. A to je jedna věc. A na tohle bychom se nějakým způsobem měli připravit a měli bychom na to adaptovat i svoje strategie. Když o tom budeme přemýšlet, tak asi úplně nemá cenu poslouchat teď to, že lidi, kteří teďka přichází z Ukrajiny, plánují, že se vrátí zpátky. Jo, oni to teďka asi doopravdy tak jako vidí, ale to je prostě, jako víme, že takhle prostě lidská psychika funguje. A že momentálně mají prostě nastavenou svoji referenci na život, tak jak vypadal prostě před 2 měsíci. No, ale po nějaké době se kolem začalo zjišťovat, že ten prostě život je pryč a že ta realita je jiná a to rozhodnutí se vrátit zpátky budou postupně přehodnocovat. To znamená, zase měli bychom nějakým způsobem prostě mluvit o tom a působit na okolí, aby se přijaly prostě strategie, které budou počítat s tím, že tady lidi budou zůstávat. Měli bychom být ochotní jako, tlačit na velmi prostě jako silné integrační politiky, jakkoliv budou drahý. Já jako chápu tady tohle jako část té strategie, že nesmíme mrknout. No a já bych řekl to asi takto. Ta válka, samozřejmě všichni víme, co špatného ona jako znamená, jaké jsou tam škody, to je jasné. Když ale by se mi někdo zeptal, jestli tady tohleto bych vzal jako ty náklady, za které uvidíme Rusko po všech Osetích, Abcházích, Podněstřích prostě, anebo Krymech, že narazí a narazí na západ a ukáže se jeho prostě slabost před celým světem, před Indií a před Čínou, která se na to dívá, tak já bych tady tohleto akceptoval. Nás to nestojí těch 2%, které by nás stal plyn. Nás to stojí prostě, nás to stojí kousek dálnice a malinký kousek důchodové reformy. Jo, malinký. A Zelenský říká, dejte nám procento zbraní, které máte a my se v pohodě ubráníme. Tady tohleto odhaluje ten obrovský rozdíl mezi tím ruskou ekonomikou, ale i ruskou armádou a tím, co umí Západ. Já bych byl proto, aby jsme dělali to, v čem jsme dobří, a to je zvětšovali ten koláč, ze kterého pak 2% třeba půjdou jednou na obranu, ale stačí jednou. A vidím v té válce prostě naději, že by tady tohle mohla být poslední taková ta periferijní malá zástupná válka, jedna z posledních, kterou teda vede aspoň teda mocnost prvního řádu, aspoň si to mysleli do nedávna. Až to vlastně ten svět skutečně může jako udělat lepší. No a ideálně bych si samozřejmě přál, kdyby to vedlo ke změně režimu v Rusku, který vypadá strašně silně.
Nicméně já jako si vzpomínám na jednu politologickou poučku, že demokracie vypadají zmatené a nerozhodné a pomalé a zranitelné, zatímco autoritářské systémy vypadají silné, rozhodné a přesné do chvíle, než se zcela neočekávaně zhroutí. A to jsme viděli mnohokrát, tak kež by se to stalo. To bylo tak pěkné, to bylo skoro na závěr, ale tady něco mám taky, tak to bylo jako jenom dovětek de facto teda. Já bych měl asi 2-3 věci. Jednak myslím, že na to máme, že tohle je bohatá společnost. Jo, takže jestli tady je něco o tom, co bychom měli podle mě my jako ekonomové říkat, tak je to, že jsme prostě bohatí, a že ustojíme ledasco ekonomicky, samozřejmě, nevím, přímý konflikt opravdu nikdo nechceme. Že jestli tady bude nárůst chudoby, tak bychom to měli zacílit na ty lidi, na ty, kteří mají problém, nedělat žádný plošný opatření, jako prostě zastropovat ceny nebo nějaké takové věci, které doufám, že vás tady učíme, že to jako nedává ekonomicky žádný smysl. To je druhá věc. Třetí věc je, že myslím, že je to trochu na nás, na tom, abychom ty lidi integrovali. Jo, že je to jakoby náš úkol trochu. Nás jako všech, ještě pokud ty možnosti máme, tak protože jako já aspoň to tak vnímám, takže nevím, ve Francii zapálený auta, ghetta jsou do značné míry o tom, jak ta většinová společnost se prostě k někomu chovala a jestli je někdo v ghettu a prostě ta většinová společnost se na ně dívá jako na občany druhé nebo třetí kategorie, tak oni potom se tak začnou chovat a cítit. Jo, a tadyhle já jsem vždycky pocitoval jako ten despekt ze západu vůči nám a zase ten náš jako k těm Ukrajincům. Teď jsem taky něco zaslechl o jejich hygienických standardech a takové věci jako prostě za mě úplně jako děsivého charakteru. Takže je to prostě jako na nás, náš úkol, snížit teplotu a chovat se k nim pěkně. Závěrem, já vám ještě jednou moc děkuju a zjednoduším si to. Dneska s váma diskutoval Petr, Tadeáš, Štěpán, Olda a Libor. Já bych chtěl poděkovat panelistům za doufám zdárný průběh celé